Doufejme, že tady budeme slyšet. Pokud mě slyšíte, napište do chatu. Prosím, i když mluvím takhle potichu, pokud mě slyšíte. Já hlavně pokud se podívám do kamery a jsem slyšet, protože ten mikrofon jako není nic moc. Tak jo, tak jdeme na to. Nazdar, čau. Vítejte u experimentálního, technicky velice náročného streamu. Doufám, že mě blbě, jo? Blbě? Přes tu hudbu možná blbě, že jo? Ale teď doufám, že mě slyšíte dobře. Bohužel problém je, že tenhle ten setup je jako masakr, protože já musím mít ten mikrofon na stole. Tady ho mám vedle sebe. Nemůžu do něj mluvit napřímo, což bych měl správně, i když je to kondenzátorový mikrofon a ten by měl být slyšet jako dobře snad i z dálky docela, takže by to snad měl být v pohodě. Problém je, že on je docela vybuzený, takže pokud mě posloucháte přes nějaký studiový sluchátka, možná uslyšíte trochu šumu, když budu ticho. A bohužel možná uslyšíte trošku jako bouchání do stolu a tyhle ty věci, co trápí spoustu jako lidí a mi to hodně vadí. Ono je to tím, že ten mikrofon leží na tom stole a proto tady mám tohle. Ta modrá věc, kterou vy vidíte, tak je ručník klasický, že jo. Ten stojan toho mikrofonu je položený na ručníku, aby odstínil ty vibrace. Celkově je tohle to strašně jako expertní setup, strašně složitý a nefunguje úplně moc dobře. Takže já pozdravím Mrs. Čumáček, Icebird, Belcorp, čau čau. Čau Benjamin, nazdar. Tebe jsem neviděl hodně dlouho, teda kamaráde. Belcorp píše, že slyšíme přes hudbu, jasně. Vojta Šromovský, čau Wes, čau Vojto. Čau čau, funguje nám i chat, koukám. Já mám bohužel, já se občas musím podívat tamhle úplně dozadu, protože tam mám monitory. A tam vidím stream. On je to celý takový jako dost komplikovaný tady. Tohleto, ale podařilo se mi to docela jako si myslím v pohodě. Obraz z této kamery si myslím, že by mohl být docela OK, to je moje hlavní kamera, na kterou má je točím videa, ta teď pouští přes dlouhý kabel do počítače svůj obraz. Tady mám na tomto stativu, který vidíte tady vedle mě, tak mám druhou kameru. To je ten záběr, který vidíte v rohu, který můžeme když tak přepnout na velký takhle, až se budeme něco ukazovat. To by mohlo být fajn. Zatím ji mám na takovém debilním místě, to není jako úplně ideální to, ideální věc, jak by to mohla být, ale já se to pokusím do příště nějak vymyslet, až budem příště dělat takovýhle stream. Samozřejmě budu muset pro příště trošku změnit jako to umístění toho mikrofonu, to snad nějak vymyslím, ideálně na nějaký držák. Já bych ho potřeboval ideální rád nikam nad sebe, aby nebyl vidět, ale to nevím, jestli se mi úplně podaří. Ty bláho, 34 lidí, vítejte tady všichni, napište do chatu, jestli všichni vidíte dobře a tak dále. A co samozřejmě zase přes dlouhý kabel sem vede mikrofon, přes dlouhý kabel sem vede tato kamera, ta webka, přes dlouhý mikrofon sem vede Stream Deck, přes který já to natáčím a jediný, co sem nevede přes dlouhý kabel, je ten iPad, který mám tady, na který mi běží chat, který je přes sice jako další monitor počítače, bezdrátově, ale a to se občas seká a mám tady bezdrátovou myš, abych mohl jako tady klikat na ten chat, takže si myslím, že se to úplně jako vyřešil bravurně, ale jako nefunguje to úplně jako si myslím 100% dobře, jak by mohlo. Dámy a pánové, vítejte na dnešním streamu. Pokud mě neznáte, já jsem Bartix a natáčím video s deskovkama a dělám občas streamy s deskovkama, to mi moc nevychází. Mám tady hrozný vedro, protože tady jsou obrovský dvě světla, které na mě praží, takže jsem strašně spocený, je mi hrozný horko. Takže se za nějaký dobu budu muset já pauze a se trošku opláchnout. A to, co tady vidíte kolem mě, nebo vy to moc nevidíte, ono je to hodně ve tmě, protože je to za světlem, tak jsou všechny krabice sajtu. Všechny sajtové věci, které mám, prostě úplně všechny rozšíření, je tady modulární herní plán, prostě rozšíření herního plánu, malý rozšíření, velký rozšíření. Mám tu dokonce i ty mince, já můžu takhle zkusit ukázat na tu malou kameru, potom uvidíme na tom. Mimochodem, tohle to jsou ty standardní mince, tohle to je ta standardní sada, kterou můžete koupit.
ještě existovaly promomince. Ono tady v té sadě totiž máte 1-dolarový, 3-dolarový, 5, 10 a 20. Ale víte, že ve hře jsou i 2-dolarový a 50-dolarový žetony. Ty 2-dolarový a 50-dolarový žetony se nedají prakticky vůbec sehnat tady v Čechách. Ale já jsem si je objednal z Ameriky, protože jsem je našel na MeepleSource. Jestli znáte MeepleSource, když si dáte meeplesource.com, myslím, nebo nějakou takovou adresu, tak tahle ta firma dělá takový ty různý dřevěný doplníky. Třeba já jsem si od nich kupoval přes Kickstarter do Wingspanu, do nakřídlek. Jsem si od nich kupoval takový ty žetony té potravy dřevěný. Tak na jejich webu jsem sehnal i ty nesehnatelné mince. Ale ještě mi nepřišly, protože ono to jde z Ameriky, myslím. Jako, a stojí to pár jako dolarů, mě to dohromady stálo asi 20 dolarů, ty nesehnatelné mince. Ale jako než to přijde z Ameriky, jak to trvá. Takže tady mám úplně všechno. A tohleto vlastně, počkat, já se budu snažit pokládat ty krabice vždycky opatrně. Mám tu i obaly od tlamy, takže bych to i rád jako obalil. To je prostě masakr. Mám tu samozřejmě tohleto. Tohleto, pokud někdo nevíte, co to je, tak tohleto je takzvaný Side Legendary Box. To je krabice, která není ani rozbalená. Já ji mám hodně dlouho, já jsem ji měl vždycky tamhle nahoře na tom, když vidíte na mých videích, jsem ji měl tamhle nahoře na Kalaxu. Já jsem ji ještě nikdy nerozbalil a do té by se mělo vejít úplně všechno, to tam zkusím mandat. Takže dnešní stream, dámy a pánové, ještě jednou vítejte všech, to je 46 lidí, to je masakr. Tady nikdy nebyl na streamu, děkuji moc, že jste se přišli podívat, doufám, že tu kvalitu toho videa nějak překonáme. Můžete pokládat otázky, budem se bavit o deskovkách, já budu reagovat, bohužel nemám možnost technicky pouštět sem jako web, aby jsme se mohli koukat na Geek a takhle, jak jsme na to zvyklí, to se necháme zase na příště, ale budu se snažit povídat přitom a odpovídat na jakýkoliv otázky, které byste mohli mít, ale mám tady všechno. Zkusím, jestli mi funguje myš. Lubíšek píše, přehlídl jsem site speciál, tak to čau, ale nevím, co to znamená, jestli jako odcházíš, nebo jestli zůstáváš. Jestli odcházíš, tak to mě mrzí, site asi není úplně jako pro každýho super věc, upřímně, pro mě taky moc ne. Já sajt hrozně málo hraju a vesměs to, že mám tady úplně všechny ty krabice, které vůbec existují a jediný, co mi chybí, je neoprenový plán, reální suroviny, který jsem nakonec zjistil, že jsou hnusný a kovový mechové, jinak mám úplně všechno, asi myslím, tak na to hraju hrozně málo. Ale mně se líbí ten koncept toho, že Jamie Stegmaier vymyslel to, že prostě vzal hru a udělal z něj jako brand, že jo. A aby se hodně daří, že to furt dotiskávají, furt to prodávají, toho miliardy. A mně se líbí, jak se Stegmaierovi podařilo s toho udělat opravdu brand. A dneska si můžete koupit merch prostě sajtu, což je jako hustý, ty vole. To podle mě žádná jiná hra jako nemá úplně. Takhle. Jo? Samozřejmě mají to některé hry, které jsou jako, mají to jako zpětně, že jo, nabalený díky té svojí značce, ale tahle ta hra to nemá díky té svojí, jako díky tomu, že by to bylo třeba Star Wars site, že jo, je to site prostě. Takže tak, ještě ukážu další věci. Tady mám manuály, protože já mám i insert od Aeraptoru, ten bych chtěl postavit, to by byla nějaká primární jako věc. Tady to je modulární herní plán. Ten je taky nerozbalený, taky by se měl teoreticky vejít do toho Legendary Boxu. Tady to, co vidíte, tuhle tu úplně jako jednoduchou destičku, která taky není úplně... Pardon, tyhle, to mlácení do toho stolu asi bude průser. Tady ta destička, která se taky jako nevejde, teda respektive, která taky není rozbalená, tak to je takzvaný board extension. A já nevím, jestli znáte, tak v sajtu máte normálně herní plán, který, když ho otočíte na druhou stranu, tak je na něm všechno větší, jakoby, jo? Je udělaný pro hodně hráčů, jsou na něm velký hexy a tak dále. Jelikož ale je zvětšený, tak se tak jako co to tam nevešlo celý, jo? To znamená, on je ve třetině uřízlej a tohleto je něco, co se říká board extension a je to další třetina toho uřízlýho herního plánu, který se dáte k tomu, když chcete hrát na tom opravdu velkým plánu, který by se mi tady ani nevešel na stůl. Ten je opravdu veliký. A když mi dovolíte, dám si na stranu tu skleničku s pitím a mobil. Ten nevím, proč mám tady. Ty vole, 59 lidí. Jo. A poslední věc, kterou tady mám, tak to je extrémně těžká, ale věc, která bude jako na pořadu dne hodně brzo. A tohle to je insert právě od Aeraptoru, který je přesně pro ten Legendary Box. Jak víte, tak já s Aeraptorem spolupracuju, oni mi ty inzerty posílají výměnou za recenze.
A já dost často o ně dělám i soutěže, o různý jako typy těch inzertů. Už se mohli u mě hrát jako o inzerty na Divu kraje a o různý ty, jako vidíte tamhle možná, já nevím, jestli to vidíte v záběru, já tam úplně nevím, tak tam je takový ten drak, ta Dice Tower, tak o tu jste u mě mohli hrát a o různý inzerty. Teďkom bohužel o žádný hrát nebudem, ale pokud jsou tady nějaký členové, jakože je tady akorát Mrs. Čumáček, koukám, a Vojta, tak doufám, že už jste přihlášený v soutěži. Protože běží soutěž a je ponovu udělaná. On bohužel totiž přestal YouTube. Já nebudu moc mluvit jako na pryč od toho mikrofonu. On bohužel YouTube přestal posílat notifikace o tom, že je nový video pro členy, což je teda jako ujetý prostě, ale ten YouTube mě docela štve jako s těma věcma. Ale bohužel je to tak. Takže pokud máte nějaké otázky, chcete se na něco zeptat, nebo úplně jako cokoliv nějak jako řešit, tak se klidně ptejte a uvidíme. Ještě ne, čekám na víkend. Proč zrovna na víkend? Mimochodem, já potom vám přinesu nějaký ty kódy ještě. A to jsem možná dneska. Tak, počet lidí zase upadnul a to je v pohodě. Tak, já jsem si musel vytisknout návod na ten insert a chci ho podle toho postavit. Dnes jsem soutěž odbouchnul, čekám jen na tejnej soutěžní kód. Jo, já jsem tam mimochodem, pokud tam byl někdo už před pár dny, když jsem to začal tu soutěž, tak já jsem tam přidal ještě odkaz na Discord. Bohužel ono to nejde úplně to, ono to nejde. To můžeš dodat dodatečně ten kód, to jako nemusíš čekat najednou. Ten se tam dá potom kdykoliv přidat. Ale, pardon, teď jsem se zamotal do toho, co jsem chtěl říct. Nějak mi to vypadlo, tyjo. Nějak mi to vypadlo. Tak, tady mám dokonce i fotky, abych věděl, jak to tam potom naskládat do toho. Takže to se mi snad podaří. Vedro je tady hrozný. Já tu radši nemám ani teploměr, ale kdybych tu měl teploměr, tak já si myslím, že tady v té místnosti teď momentálně prostě mám třeba 35 stupňů. Jo, já koukám na blbý čísla, já jsem vůl. Já jsem myslel, že je tady fakt 50 lidí a ono, jsem koukal celou dobu na špatný číslo. Tě. A tak to je smutné. Já totiž nevidím na ten monitor, on je hodně daleko ode mě docela. Ono se to nezdá na těch streamech, když mám streamy od počítače a sedím na té židli tam, tak ono se zdá jako, že ten stůl je hnedka za mnou, ale ono je to třeba jako 3 metry daleko a já jako i s brýlema vidím dost blbě. Ale on je ten návod tady. Tak to jsem se nemusel tisknout. Já jsem se bál, že tam nebude. No nevadí. Hele, já budu potřebovat, jelikož mám svůj návod, tak budu potřebovat. Jo, já jsem vlastně říkal, že jo, už vím, co jsem chtěl říct. Já jsem tam chtěl přidat, nebo respektive přidal jsem tam kód na odkaz na Discord. Protože víceméně Discord je tak jako asi teď jediná možnost. Ty vole, tady toho je. To nevím ani, jestli zvládnu. Ty vole. A že se vám to nebude úplně dělat do toho streamu hrozný zvuky. Discord je asi jediná možnost, jaká vás můžu ty členy opravdu všechny pingnout a skontaktovat v tuhle chvíli. Což je docela jako blbý, no. Ještě bychom se možná mohli domluvit na věci, že já bych vám mohl posílat e-maily. Ty vole, toho je strašně moc. E-maily z těch, co pozbírám z té soutěže, ale to jsem úplně dělat jako nechtěl. Protože já bych jako rád spíš jako vůbec vám ty e-maily jako neposílal žádný, že ať to není spam. To ta krabice bude hrozně těžká, až to do toho dám. Tohle to je sakra větší bedna, než je Gloomhaven. No nic, musíme to vyndat celý. A to zkusím hodit pryč. Příště si dáme stream zase od počítače. A já jsem přemýšlel právě jako hodně jsme řešili, že bychom si mohli něco zahrát přes Tabletop Simulator, nebo to je jedno, nebo přes BGAčko, nebo přes Tabletopy. To je mi víceméně jedno. Ale docela se mi ten nápad líbí, nejsem úplně jako proti. Takže bychom příště mohli něco zahrát. A já jsem dobil Luminis a Atreusem.
A ještě někdo se tam přihlásil na Discordu, že bychom si zahráli ten Pax Pamir, protože já bych si ho chtěl hrozně zahrát. Takže uvidíme, třeba se nám to podaří. Tak, jednička je tady, ono je to obráceně. Já to když tak pustím na ten, ať můžete kochat tím, jak to stavím. Ono sice to nemá moc hezký barvy, tenhle ten, ale můžete se kochat tím, jak to stavím. A mimochodem, já se napiju. Sponzorem dnešního streamu není žádný pivo. Dneska piju whisky s kolou, ale abych nebyl připitej. Takže pokud máte něco dobrýho k pití, tak si klidně nalejte. A doufujeme, že to nebude moc praskat tohle. Tak já nebudu moc jako úplně do tohohle toho, ty vole, to se trhá úplně jak blbě. A tohle všechno budu házet na zem, pak budu se uklízet. Tak a potřebujeme tyhle ty vrchní. Já to nebudu úplně jako komentovat nějak moc a budu sledovat spíš chat. A pokud tam někdo něco napíše, tak se mu pokusím na to odpovědět. Já mám problém, že já mám vlastně tady ty kalaxy za mnou. Tak jsou až jako na zem, že jo? Ale jsou úplně plný už. A já nemám vůbec kam ty. Tak ještě jeden tady. Já nemám vůbec kam ty hry dávat. A Natrius, zdravím z Malorky. No pěkně, nazdar, vítej. Ty vole, jako z Malorky, jo. Tak to je pán teda jako hodně slušný frajer. To my si těžce pracující Češi nemůžeme dovolit, no. Podle to nevím, jako kde musíš pracovat, aby ses mohl dovolit v dnešní době odjet na Malorku. Ne, samozřejmě to myslím jako vtip, já bych mohl jet kdykoliv. Ale teďko nepojedu, protože s malou chci být spíš jako doma a ona je moc malinká na to, aby si to užila. Jako jakoukoliv dovču. Teďko odjela žena moje, nebo my nejsme manžele, ale říkám žena, aby to jako bylo jednodušší. Tak odjela vlastně na dovolenou sama, respektive se svojí mámou a s babičkou a tak dále. Tak odjeli do nějakého kempu, jenom vzali malou sebou. Ale toho já jsem se neúčastnil, to radši chodím do práce. První větší dovolená po 5 letech, tyjo, no to je pěkný, no. Hele, já upřímně, jako, já nevím, co znamená větší dovolená, jo. Já za posledních třeba 10... Ne. Doufám, že to bude příjemný pokec a ne nějaký rage quit ode mě. Já za posledních jako třeba 10 let, no to asi víc, tyjo. Možná za posledních 15 let, tak jsem třeba nebyl jako vůbec nikde u moře. A nějak mi to ani jako úplně nechybí. Já na poslední velký dovolení, hele, jsem byl na Moravě. A... Teda velký dovolení, jo. No já nevím, jestli se tomu tak jako... Já jsem si trochu utírat ten pot. Ty světla jsou hrozný, jo. Jestli se tomu vůbec dá říkat velká dovolená, jo. Ale byli jsme na Moravě. Samozřejmě taková ta klasická moravská dovolená, lednice a valtice a sklípky a tyhle věci. A to je jako moje nejlepší dovolená za poslední dobu. No. Nebo na Lipně třeba jsme byli, já mám Lipno docela blízko, to mám na Lipno třeba, nevím, 70 kilometrů nebo něco takového, tam člověk dojede autem prostě za hodinu a půl. Takže to je třeba taky jako věc, která to... Jsme stavili novou stavbu rodinného domu a všechna dovolená padla na to. Ale to odbočuje od deskovek. To klidně pověz, hele. My teďko děláme rekonstrukci, no, domu. Ale... Nebo teďko, no. Ono. Ale já, ty vole, mám tu nůž? Nemám. My to, no, my se snažíme dělat teďko taky rekonstrukci. Ale dost jsme to jako zazdili, kvůli dítěti a i kvůli tomu, jak teď všechno je drahý hrozně, tak to trvá, aby už se mi to pařilo v louku. Tak to byl u nás Břeclav. Hele, upřímně, já jsem na zeměpis hrozně, pardon, já se musím utřít. Pod těma světlama je hrozný vedro a já mám tendenci se hrozně potit. Ještě po tom, co jsem, já jsem před rokem přestal kouřit a přibral jsem asi 10 nebo 15 kilo snad. A od té doby se potím jako prase.
A pod těma světlama je to šílený, jako, protože to jsou prostě jako 500W žárovky, dvě tady na mě fajrujou. Ono se to nezdá, ono to na tom Steam pak vypadá jako, co, jako, jako normálně, ale ono je to prostě hrozný shine, jako. Hele, nevím, jestli jsem byl v Břeclavi, tyhle. Jako myslíš, jako když jsem byl na tom, myslíš, když jsem byl na té Moravě? Na Moravce jsem minimálně týden pařil s přítelkyní skoro denně Watergate, tím jen tak beto, dík za tip, Vartex. Původně mě kvůli tom tématu nelákala, ale pustili jsme se předtím k tomu i ten film. Jo, ten film je dobrý, no. O tom jsme se bavili minule na streamu. O tom filmu, že je skvělej. Jestli to je 5 kilometrů od... Hele, my jsme bydleli v vesnici. Tyhle, nebo... Tyhle, my se asi jako... My se vybila myš? Jo, nevybila. My jsme bydleli v vesnici, která... Hele, ty to určitě budeš znát, ale je tam taková památka, která jako z který udělali komunisti takovou tu z, jako strážnici, z který koukali, jako jestli někdo neutíká přes hranice, nebo takhle nějak je to napsaný. A to je taková ta jako zeď, nebo jak se to jmenuje. A my jsme bydleli fakt asi kilometr odsaď v jedné vesnici, ale nevím úplně přesně, jak se to jmenuje. Hele, Benjamine, já ti to vysvětlím, jo, úplně jednoduše. Tohle to není žádná deskovka. Tohle to je dřevěný insert na tu deskovku. To je jako pořadač, řekněme, do té krabice. To není jako deskovka tohle, to samozřejmě. Takže jako nikoho neurazíš, je to prostě jenom to, tohle to nemá nic společného s deskovkou. Ta hra je v těch krabicích, protože to je jedna hra tohle, ale je to jako velký jako set obrovský, prostě spoustu tu. Tohle to je první část. Jo, já mám zaplou tenhle view. Tohle je první část toho insertu. Tohle je na nějaký žetony pravděpodobně. Hele, já tyhle ty kusy budu dát na zem. Abych tu měl místo, ty jednotlivý složený. A pojedeme dál. 5 kilometrů od Valtic, no. Ve Valticích tam jsme byli, no, taky. Tam je ten menší zámek, na tom jsme taky byli, teda jenom venku, nebyli jsme vevnitř. Byli jsme, ale to má pěknou zahradu, ten Valtický zámek ze zadu. Pokud se to správně pamatuju, ono už je to pár let, takže úplně nevím. Tak, první část návodu asi můžu dát taky jako do háje. A ve dvojce pojedeme z dvojky a z trojky. Hele, Anatriusy, tohleto je insert, který se jmenuje přímo Legendary Box, takže to je insert, který je přímo do toho Legendary Boxu. To znamená, by měl by pojmout úplně všechno, protože ten Legendary Box už je sám o sobě postavený tak, aby pojmul úplně všechno, protože on vyšel přece ještě před Fenrisem, nebo myslím si to, nechci teď ze sebe udělat debila, ale myslím si, že jo, ale tady je dvojka. Z toho si vezmeme ten vrchní velký díl a zbytek si vezmeme z trojky. Nebo to je pětka? Takže jako ono, je to jako brutální tenhle ten insert. A hlavně si myslím, že ta krabice bude strašně těžká na to. A já vím, že ono v té krabici, já jsem ji teda ještě nikdy jako neměl rozbalenou, jo. Ale ono, já si myslím, že ono v té krabici jsou, tady to je ono, pětka, tak v té krabici jsou nějaký mini krabičky, že jo, na ty jednotlivý komponenty. A ty mini krabičky já, ne to, že jo, ty mini krabičky já ne, asi nebudu potřebovat nejspíš. Já se tam sem. Ono takhle, když se na to kouknete, tak tohle, to já jsem vlastně z té dvojky vyloupil jenom tohle. Ony ty návody jsou úplně debilní, že jo. A teď z té pětky potřebuju tyhle ty vrchní, pak tyhle dva vedle sebe, pak tyhle dva vedle sebe a tenhle jeden. Takže to znamená, že to jsou tyhle ty. Tady tyhle na tom, u toho Aeraptoru, je to jako, ty inzerty jsou dobrý, pevný, to se mi na nich líbí. Ale ne vždycky jsou dobře vymyšlený. A já se prostě obávám, já už kvůli tomu začínám být docela naštvaný, jako kvůli některým těm inzertům Aeraptoru. Protože já jsem snad jako ještě nezažil žádný, u kterého by šla zavřít ta krabice, tyjo. Což mě docela jako mrzí, že jo.
Když to vidím potom, jak lidi třeba na Třech bratrech, jo, nebo na tom, nebo na Zatrolenkách, a nebo prostě třeba ten, jako ten týpek prostě Johnny, jo, co má, on vlastní tu doménu inzerty.sk, ne? Tak ten dělá ty inzerty, jak já mám tu, a nevím, jestli je tady teďkom vidět, jo, ona je tam na Gloomhaven, a nevím, jestli vy vidíte Gloomhaven. Jo, ono je vlastně, já už jsem o tom víckrát mluvil, ale i na Gloomhavenu nahoře je taková, jakoby ta věž na Mars. A ta je úplně jako pecková, tyjo. A tenhle ten člověk dělá inzerty, jako vyřezává z té tenký překlišky, ne? Z takovýhle tvrdýho dřeva, z té tenký překlišky. A musíte je lepit teda. Ale ty jsou prostě jako špičkový, jo. Ty jsou mnohem lepší než tenhle ten Raptor. Tak. Na jednom kraji. Ty vole, tohle to je zase debilní. Ahoj Jirko, čau čau, vítej. Mám ty já se nemůžu zvyknout, jaký mám obraz. Velký nebo malý. Tak, nejdřív to musíme dát tyhlety. Tohle to bude zajímavý. Tenhle ten insert je fakt komplikovaný, protože má strašně milion částí. Tohle to jde sem. Já nevím, jestli to teďkom vidíte celý, jak to stavím. Vidíte docela dobře. To se mi docela povedlo, ty vole, tohleto. Vymyslet. Ale tohle to je takhle. Tak a teď to zavřem tímhle. Tohle to je docela jako easy peasy taky. Tohle to je kreativní činnost, ty jo. Akorát mě teda štve, že jak jsem mluvil o těch insertech od toho Johnnyho, od toho inzerty SK, ten má tu laserovou vypalovačku. A to dělá i Raptor, oni to taky pálej laserem z tohohle toho, ale on to dělá z toho tenčího dřeva. A mě štve, že on ale nevyrábí tyhle ty zámky. To znamená, že ten jeho insert prostě musíte slepit. A já na to prostě nemám nervy. Mě to hrozně nebaví to lepení, ty vole. To mě strašně nebaví to lepení. Takže příští týden. Nebo příští týden, ono jsme vlastně ten stream trošku... Já doufám, že to nejsou moc velký rány, tyjo, když to zacokám. Ale máme další krabičku hotovou. Já potom budu muset podle těch fotek identifikovat to, která patří kam, což bude jaký vtipný. Tak, takže tohle to je další část. Toto. Teď budeme potřebovat dvojku a pětku. Počkej, tu pětku tady máme a dvojka je kde? Já tohle to mi z toho padá, to úplně není dobrý. To potom ztratím. A počkej, pětka je tady a z té pětky si vezmeme vlastně všechny ty dole a tyhle ty dvě dlouhý. Jo, počkej, a je to ono? Jo, je. Tak to je celý zbytek té pětky. Tu už potom budeme moc zahodit, tak to je v pohodě. Kdo máte odehranýho Fenrise? Hele, já ne, celýho. Já upřímně teda, takhle jo. Já dokonce, tenhle ten můj site, co mám tady, tak já jsem ho moc neodehrál teda. Já jsem ho hrál jako víckrát. Základní hru jsem hrál víckrát u sebe, ale naposledy tak před rokem. Jako předtím, jako od té doby jsem to nehrál. Ale hrál jsem site víckrát u známýho, který má taky komplet. A u něj jsme hráli i Fenrise, pár her. A u něj jsem hrál jako s těma rozšířeníma, prostě jako s těma vzducholoděma a tohle. A třeba s těma mýma vzducholoděma jsem nikdy nehrál. Ty mám jenom rozbalený. Já mám site strašně rád, ale co jsem koupil Fenrise, tak jsem ho prakticky nehrál. No. Asi tak, no. A přitom jako, hele, on ten Fenris je dobrý i v tom, že prostě třeba si... Ale tady už nic není, tak to já můžu vyhodit. Tohle to byla rána, tyjo. On ten Fenris je dobrý i třeba s tím, že si tam můžeš dělat ty úpravy těch pravidel. Ale to je... Jo, počkej, to je tohleto. Tohle velký... Vojto, děkuju moc.
Děkuju moc za zpětnou vazbu. Tohle to jsem rád, že to slyší, že to slyšíš v pohodě. Já teda jako, já mám totiž tady sluchátka, já jsem si je sem vzal, abych mohl udělat si odposlech to, jak mluvím. Mám zapojen přímo jako na odposlech. A oni ty sluchátka, já když nemluvím, tak v nich slyším šum. Ale oni jsou to jako docela dobrý sluchátka, tohleto. No. Ono, jako to jsou studiový sluchátka a ono, v nich je slyšet úplně všechno. Takže možná, že třeba v nějakých normálnějších to slyšet třeba ani nebude. No. Což by bylo fajn asi. Ale samozřejmě ne to. Hele, já jako... Já jsem takovej jako... Tady v tom jsem známej tím, že prostě se snažím co nejvíc jako vychytat tu kvalitu. Protože já si myslím, že ta kvalita by měla být jako důležitá. A vadí mi, když je ta kvalita blbá. Vadí mi, když se mi to nepovede. Nezhroutím se z toho teda. Když mi třeba blbne to ostření na té kameře při těch posledních videích, teď tak jako mě to štve a nehroutím se z toho úplně, ale štve mě to. Ale furt si myslím a naučilo mě to zkušenost z toho, když jsem ještě natáčel i videohry a tohle. Benjamin, pokud je tady ještě, tak ten to pamatuje. Ten je právě jako se mnou hrával videohry, když jsem ještě natáčel na YouTube. Tak ten si to možná pamatuje, že od té doby mě naučila ta YouTube kariéra v úvozovkách hodně, jako to, že ten zvuk je výrazně důležitější než ten obraz. Vždycky. Protože, hele, další část je hotová, tyhle. Paráda. Každá ta je jiná. Protože, úplně jednoduše, jakýkoliv video, na který se podíváte, tak pokud bude mít blbej obraz, tak tu informační hodnotu z něj dostanete. Pokud bude mít blbej zvuk, že tam bude pískat, bude to moc potichu, bude to moc přeřvaný, bude to šumět nebo cokoliv, tak to hned vypnete. Prostě ten zvuk je důležitější než ten obraz. Tečka. A kdo na to sere, s prominutím, ale tohle je explicit content, jo? Tenhle ten stream je nastavený, že není pro děti, to znamená, občas tady může ulítnout takovýhle, tak jde slovo. Tak ten, kdo na to sere, tak prostě jako to mě nebaví. Já jako jsem rád, když to dělám dobře, i když to neumím, spoustu věcí se učím, nejde mi to úplně, tak se snažím dělat to prostě co nejlíp, jak to jde. A to si myslím, že by měl dělat úplně každý. Takže to je jenom takový okýnko prostě. A líbí se mi, když se člověk, který to chce dělat jako a baví ho to, tak se mi líbí, když ten člověk se nebojí do toho investovat. To já dělám a utratil jsem za to už neskutečný peníze, ale nelituju toho. Ale musím říct, že je všechno hrozně drahý. Když chcete jako mít věci kvalitní, tak je to strašně drahý. To mám teď kompový kubrt, že kubrt nevím, jestli už to odtajnil někde, nebo ne. Doufám, že něco nepropálím a že nebude naštvaný třeba. Tady spoustu z ní znáte, ale kubrt si koupil novou kameru, nebo minimálně ji má objednanou. Tak u Kuberta se můžete zeptat, jako kolik stojí, když chcete fakt jako dobrou kvalitu. Ale já teď bych měl udělat 14, ale to je kravina, ty vole. Že by se mi to zamotalo? Já nechci dělat 14 teď, ty vole. I to je nikde v prdeli až úplně. Přeskočíme zatím. Hele, tady mám z jedničky něco. To mám tady. 6, 7, 4. Hele, ze 4 tady mám tyhle ty velký. Tohle bude na karty. Protože vždycky, když je to takhle vyto, jakoby do obloučku, jak je to vždycky na karty. Jinak, jak se máte, lidi? Kromě toho, že jste někteří na dovolený, tak jak se máte jinak? Pracovně, životně, osobně. Tak, tohle to můžeme odložit zatím pryč. Tohle to prostě už potřebuji se toho zbavit, že mi to furt vypadá. A teď potřebujeme tohle, jasně, jo. To bude tato tenka. To bude tohleto tenký. A to budu mít bordel. Takže, jasně. A teď to budou tyhle ty tři dole. Budeme mít tohleto taky hotový. Ty, ono to jde docela dobře.
Já to nerad natáčím, ty videa na ty inzerty. Já se na to asi vybodnu. Já jsem přemýšlel, že to úplně ukončím. Tu spolupráci s tím Eraptorem. Protože byť... Byť... Je to fajn, jakože občas toho dostanu nějaký jako věc gratis, tak je to prostě o plus. Hele, ono tady, to znamená tahle prostřední část. Počkej, ona ta jedna je jiná, že jo? Ta jedna má jenom ten... Ty vole, tohle. Tohle je veprostřed, tohle je přesto. To je takhle. A teď tyhle ty. Teď tyhle ty jsou na krajích. Ty to uzavřou. Od tří rána mám toho dost. Od tří ráno v práci. To já naštěstí dělám jako od 7. A naštěstí stáváme 5:45, takže to je v pohodě úplně. I když taky občas jako nevstanu. Ale já mám obrovskou výhodu. Že mám práci, která mi dovoluje jako, že mám volnou pracovní dobu. Takže jako to je strašná výhoda a já prostě úplně jako lituju prostě lidi, kteří musí. Hele, tohle máme v nemáme to obráceně, ono se to tam jenom musí. Že se to nějak nechce posunout, ty vole. Jo, mám to obráceně. Gin tonic na pláži. Ale gin tonic mi přijde, že je dneska nějaký úplně jako to ne. To zažívá nějakou renesanci, ne? Úplně jako gin s tonikem. Mně přijde, že každý pije gin s tonikem teďkon, jako, že to je takový jako hipsterský pití hrozně. Nebo se mi to jenom zdá? Tak. Bylo to blbě, no. Takhle to musí být. Teď už to pasuje krásně. Ale já poslouchám jako hodně podcasty různý, jo. Mě totiž baví. Já si myslím, že podcast je úplně jako nejlepší teďkom platforma na konzumování obsahu pro mě, jako třeba. Protože já se pustím prostě v autě, když jedu do práce a v autě, když jedu z práce a je to prostě super. Ty vole, tohle byla ráno velká. Hele, balíček na karty, asi teda, myslím si, protože je to vykulacení. Paráda, další část toho. Takže já mám rád podcasty a mně přijde, že ty podcasteři, tak všichni pijou gin s tonikem, tyhle. No, takže tohle to můžeme zahodit. Tady je ze čtyřky něco. A čtyřku jsme tady měli hodněkrát, to je to, co jsem si říkal, že už si toho potřebuju zbavit. Hele, to je nějaká malá krabička, tyhle. To je nějaká na figurky. Tak jo, fakt jo, tohle jde mimo mě, no, fakt, tyhle, je to, jako, přijde mi to, no. A přitom se to dřív jako pilo hodně, že jo? A teď mi přijde, že se to nepije vůbec. Nebo respektive dlouho se to nepilo a teď se to najednou pije. Já nakoupil u Dobrovského pár her a jedu s tím vlakem domů. Mají tam akci za čím větší komínek krabic, tím větší sleva. Tak jsem do toho vytřískal 30%, i když kamenné prdejny bývají trochu dražší. Wow, boj to dobře. Jako kámo, ty vole, to si zaslouží jako potlesk, protože... 30% slevu, ty vole, to ti dneska jako nikdo moc nedá. Hele, já jsem to říkal už hodněkrát na streamech. Ne, dobrý, tak tohle, tady to není ten případ. Já jsem chtěl totiž říct, že když stavíte tenhle Eraptor insert nějaký, tak si musíte dávat pozor, jakou stranu to tam dáváte. A dost často se vám stane, že to zacvaknete a pak zjistíte, že to máte opačně. Že vždycky bacha na to, ať to lícuje. Už nechceš gin kvůli tomu, že je to jako hipsterský? Třeba to není hipsterský, třeba melu kraviny, že jo? To se úplně jako to, neber to vážně úplně. Ale myslím si, že jako, ani ne úplně jako hipsteři, ale myslím si, že jako, jako vyšší střední třída, pražská třeba, nebo jako z velkých měst, tak si myslím, že to teďkon zažívá u nich jako renesanci. Ale tohle to je taková jako krabička, taky na karty asi.
Taková malá docela. Ale já bych to neřešil. Pokud mi to chutná, tak by mi to bylo úplně u zadku, kdo to pije. Hele, tady to je poslední část z toho, z té čtyřky. Takže to vyhodíme. A tady budeme potřebovat tu čtrnáctku, na kterou jsme jednou narazili. Hele, tady to je ono, ta čtyřka. To z toho vyloupnu. Jako já takhle nejedu podle ničeho. Prostě jsem přišel na bar, řekl jsem gin, že jsem měl na něj chuť. No jasně, no. Já piju. Tohle je moje oblíbený pití. Byť na streamech hodně piju jako pivko třeba, protože to není jako tvrdý, že? Ale já vlastně jako takováhle láhev, většinou právě Jamesona, anebo tu Lamorky nebo něčeho takového, mám vždycky na stole u toho počítače. A když si večer sednu a třeba připravuju si nějaký věci na videa, nebo něco, píšu nějaký věci na socky, nebo tohle, tak vždycky tam mám tohleto a vždycky tam mám skleničku. Hele, dámy a pánové, ty vole, kde já najdu tu? Kde já najdu tu čtrnáctku? To pije moje tchýně, ty vole. Tak má dobrý vkus. Pozdravuj tchýni. Ne, já to mám rád. Že já mám rád jako, já nemám rád to. Pro mě právě vůbec, hele. Já vůbec, jako mě hlava nebolí z whisky. Ale já třeba jako nemůžu pít, nebo nemám moc rád jako bourbony, jako americký whisky a tohle, to na to moc nejsem. Ale tyhle ty irský, skotský a tohle, to mi nevadí. Ale já to musím dát z toho druhého pytle, to bude trochu šustit. Hele, Lví Štán, mám za sebou první dva scénáře, solo. A jako... Můžu ti říct jedinou věc, to je úplně stejný jako normální Gloomhaven. Lidi hrozně chválej to jako ty tutoriálový, počkej, já se tady musím trošku nějak porovnat. Lidi hrozně chválej ty tutoriálový scénáře, jako je to fajn, ale hele, jako pokud je tady někdo, kdo Lví Štán jako nemá, a znáte Gloomhaven klasický, tak ty tutoriálový scénáře, to vůbec není něco, by vás mělo nějak zajímat. Prostě. To, že to říká každý v recenzích, to mi přijde jako směšný a ukazuje to jednu jedinou věc. Jo? A to vám řeknu teď proč a možná, že někdy lidi budou na mě naštvaný a zase se o mě bude mluvit, že kecám prostě kraviny. Ale ukazuje to jenom tu jedinou věc, že nikdo z těch recenzentů nebude hrál nic jiného než ty tutoriálový scénáře. A to bez srandy. A to jsou všichni ty, co toto na tom netu recenzujou. Protože to je krásně vidět. Ty tutoriálový scénáře nic neznamenají. Protože já, když mám nahraných... Já nemám nahraných z Gloomhavenu za stolik, abych mohl být jako nějaký mistr světa. Ale já mám tam nahraných jako asi nejvíc her, ze všech her, co jsem za poslední prostě třeba 2-3 roky hrál. A to znamená, já ten Gloomhaven, i když jsem ho nehrál vlastně už rok skoro, tak ho to mám v hlavě, prostě takhle. A já prostě jako zapnu, nasetapuju tu hru a jedu. A nepotřebuju absolutně žádný tutoriálový scénář, nic. Já to prostě rovnou hraju od začátku tak, jak to má být. Protože ten systém jako se moc nezapomíná. Gloomhaven není tak těžká hra, aby se zapomínali drobný nějaký mikropravidlo. Lví Štán zatím líbí, za mě super první dva scénáře zatím. Lví Štán cílí na ty, co nemají velký Gloomhaven, pro ně je ten tutoriál dobrý. Jasně, on ten tutoriál je mega dobrý. Já to jako nespochybnuju, že by byl špatný. Ale mě vadí to, že jako v každý recenzi prostě je to hrozně vyzdvihovaný, víš? Aleš z Jubcastu teď on hraje na streamech, snad každý den hraje solo a pravděpodobně jako má asi ambici jako tam odhrát dost toho, protože teď už je v nějakým šestém, myslím, nebo něco takového.
Takže pokud chcete vidět, jak se to hraje jako později po tutoriálových scénářích, tak se zajděte k němu podívat na streamy, má to fakt snad každý den, ale jako zase spoiler alert. No. Gloomhaven je poměrně easy mechanicky. Jo. Gloomhaven je easy to learn, hard to master. Bych to já nazval. Gloomhaven je hra, kterou se snadno naučíš. Ale jako s těma kartama dělat ty správné věci už taková sranda není. Tak je to celá. Tato ta horní, ta... Tak Aleš ten vynechal velký Gloomhaven, že ho to nevzal a tohle ho vzalo hodně. No jo, a teď si představ, že vlastně to je paradox, že jo? Nebo představ. To je úplný paradox prostě. Protože ten velký Gloomhaven je prostě lepší ve všech věcech. Když to porovnáš, ty Gloomhaveny, tak ten velký je lepší. A je lepší z toho důvodu, že má víc toho dobrýho obsahu. Jo? A horší je jenom v jedné věci a to je ten setup. Dobře, a ta repetitivnost těch scénářů asi jako, jo, dobře. Možná, o tom by se možná dalo spekulovat. Já nevím, ty teď kraje straškyně temnoty. Já totiž jsem to rozjel za tu, jak má takový ty mechanický boxerky a druhou postavu mám toho, jak háže ty sekery. Nemám ani žádného healera, protože mě se... A to je pro ta strážkyně temnoty, je právě healer, nebo to je mák nějaký? Nebo ta healerka se jmenuje nějak jinak vlastně, věď? Nebo, teďko nevím. Technoviking, já jsem zaseklý na druhém scénáři. Přesně, ta mapa je dobrá, no. Ta je výrazně hezčí než u klasického Gloomhavenu, to prostě o tom žádná, no. O tom se jako vůbec nemusíme dohadovat, to je úplně jako úplně jasný. Tak, počkat, takže tohleto. Já jsem rád, že Aleš to hraje hodně. Protože ta recenze od něj, až to bude na nějakým tom jejich jako streamu probírat, tak bude objektivní. Nebo výrazně objektivnější než některý jiný. To je ničitelka, to je sekerník. Jo, já mám ničitelku a sekerníka, no. No jedna z nich je healerka, že jo? Jako takový support. A to je ta strážkyně? Jo, máš pravdu, vlastně ta má tu schopnost, že může hrát za ty ostatní. To je docela hustý, no. To máš pravdu, no, to je hustý, jako. Na to jsem se tam koukal, no, ale nehraju to. Ale jak říkám, jako já mám za sebou prostě tyhle tři ty scénáře, myslím. Já teď jsem to dlouho nevytáhl. Já jsem na to vůbec neměl čas teď, tyhle, to je... Jsem zase pracovní úplně v prdeli. S prominutím, že jsem prostej. Co nám opadli lidi, ale ono snad někdo přijde ještě. Ono je to docela nudá, vím, no. Byl takový spíš pokec, jsem to jako plánoval. Ale, ty já vůbec nevím, jak tohle to jako má být. Tohle to, jo počkat, tohle je stejný, takže to má být asi takhle. Tohle to tam asi můžu dát. Tohle je taky na karty, tyva. Tam těch karet přece tolik není v tom. Má hýly, ale hlavně mám karty, že ovládám jiný, no jasně no. To je dobrý, no. To mám blbě. Oh no. To mám blbě, to je přesně ten průser, co jsem udělal. Za mě velký Gloomhaven je až moc velký a rozmáchlej. Potřebuji stálou skupinu, výštán je ideální jak setupem i délkou. No jasně no, teď je otázka, ale víš co, no. Jestli prostě je to jako dobře nebo špatně, no. Že je tak velký. Jako asi asi jako z některých pohledů je to špatně, no. To hrajeme s více lidma, tak spoluhráče posunou dvě pole dál, ten jí dá ráno. Tohle je dobrý, no, protože ona mimochodem jako ta manipulace s těma... Tyjo, tohle je hrozný, tohle to má být. To nemůže být takhle, tyjo. Musí být takhle.
Ne. Ta manipulace s těma kartama a ostatních je prostě jako boží, že jo? Nebo s těma ostatníma postavama. Protože co je v Gloomhavenu jako jedna z nejdůležitějších věcí je právě to, že musíš jako manažovat si ten čas, že jo? Ale já nevím vůbec, jestli to stavím dobře, ale řekl bych jako, že to má být takhle, tyjo. V tom návodu je to úplně opačně, ty destičky. To se vytiskly blbě, tyjo. Počkej, vlastně to je kravina, takhle to tam nemůžu dát. Nebo respektive... Jo, ne, nemůžu to tam nedát. To nevytiskli asi. Samo sobě nedává damage. No jasně, to je jak ta táž, jo. To je jak ta paní z toho rozšíření. Ty vole, ty. Z toho rozšíření ztracené vědění, to byla taky taková jako to. Ale já vůbec nevím, jak to tam mám dát, ty vole. Tohle jsem tam dal očividně jako dobře. Kdyby se na to mělo nasadit. Oni ty supportový klásy, tak jsou vždycky prostě lepší pro jako to, že pro... Tohle to tam nemůže být, ty vole, takhle. To je úplná kravina. Ty supportový klásy jsou vždycky prostě lepší jako ve více lidech, že jo. Čím víc vás je, tak tím víc jako se tam využijou. Čím, já jsem s tou úplně teďkon jako... Já jsem s tou úplně teďkon jako zmatený hodně docela. Vůbec nevím, jak to má být. Já bych čekal, že to má být třeba takhle. Já hrál support lolko, takže jsem zvyklý. No jasně, že ty vole. To je jasně. No. Můžu říct taky, že jsem hrál ve vůvku healera. Ale to přece takhle jako... Ale já to budu, to musí být asi takhle. Já si myslím. No jenže ty vole, takhle to nefunguje proti sobě. Shit, tohle to je úplný bullshit, ty vole. Nebo to má být až takhle, jako? Ne. Jako na ty videohry, jestli seženeš vždycky hráče, že jo? Nebo kor na takovýhle jako onlineovky, jako je lolko. Hele. Tomu site. Mám už přes rok nerozbalený základ a nějak se mi do něj nechce. Jaký je váš názor na základ, případně jestli má nějaký must-have rozšíření, bez kterého byste už to nehráli? Ale Fenris je nejlepší rozšíření. Protože to ti umožní... Ale pokud to chceš hrát jako hodně. Pokud to chceš hrát hodně, tak Fenris je nejlepší. Pokud to chceš hrát málo, tak pak záleží na tom, v kolika to hraješ lidech. Pokud to chceš hrát v hodně lidech, tak jsou nejlepší jako... vlastně ty vzducholodě a ty nová setkání, ty invaze z dálek, protože to ti přidá ty nový rasy a super je ten modulární plán, no, protože ten ti dá nový možnosti, jak to setupovat a pro různý počty hráčů. Když to, a třeba kdybys to chtěl hrát jenom ve dvou, což je teda jako silně jako nedoporučováno, tak ve dvou jako určitě potřebuješ ten modulární plán, protože to potřebuješ tu mapu změnit úplně. Protože ta výchozí mapa prostě na to není jako dobrá. Ono to celkově, to není ve dvou dobrý. Vzducholodě jsou dobrý, no. Ty jsou jako fajn. A oni přidávají spoustu věcí, ale zase, jako ve dvou je to o ničem, no. Proto já site moc nehraju, já hraju hodně ve dvou. A... Dámy a pánové. No. Pardon, tyva, tohle to mi to... Narazil jsem na extrémní problém. Absolutně netuším, jak to má být. Myslím si, že to tam dávám úplně blbě. Protože to nejspíš musí být v tom středu. Přesně, no. Tam je to hafo, no. Ten základ je fakt jako brutální. Nebo brutální. To je prostě, je to velká hra, jako hodně velká, že?
Já se obávám, že to má být takhle, ty vole, úplně jako. Takhle jenom to k tomu přilíplí. Takhle to zacvaklí tady ve prostřed. Ale to by dávalo možná smysl, ne? Co je na to? Teďkon, tam můžu dát tohleto, takhle obráceně, jak to, no jasně, no, to je ono, ty vole. Ty vole, jsem dobrý nakonec. Nakonec nejsem úplně tak špatný v tom. Akorát teďkon ještě pochopit, jako na který straně má být. Jo, vlastně to je jednoduchý, že on je tam jenom jeden ten. Protože tohleto je totiž přihrádka na nějakých hrozně málo karet. Tyjo, konečně. Tohle tady na tom jsem se zasek hodně, tyjo. To je docela škoda. Jsme strávili, tyjo, na tom strašně, strašně času. A počkej, já to rovnou i nahrávám ten stream, jo, nahrávám. Ale mrkejte na to, jo. Doufám, že to mám... No. Co je blbý teda? Co je nutný říct? Tak ono to jako hodně smrdí, že jo, tohle, to jak je to vypálen tím laserem. A lítají z toho malý piliny a jako kašlu z toho. Hele, tady to, do tohohle toho přijde nějaký úplně malinko, pár jako nějakých karet. A do tohohle toho přijdou podle mě snad nějaký figurky asi, tyjo. Divná krabička. Hromada krabiček. Tak jdeme dál. Tady potřebujeme, počkej, jdeme tam, kde jsme potřebovali tu 14, protože tu máme teďkon tady. Já si myslím, že to všechno doděláme. Tu 14. Tady potřebujeme tyhle dvě, tohle a všechny ty boky. Tady nic nezbyde, takže to je pohoda. To je další. Další úplně nesmyslná krabička, která vůbec nevíme, na co bude. Jako absolutně, je absolutně nedatelný celou tuhle tu hru naskládat do toho Legendary Boxu, do takovýhleho insertu. Pokud vůbec, ale vůbec netušíte, jako kam co patří, to je totální kravina, ty vole. A oni k tomu prostě nedají žádný návod, že jo. Jo, a vy to musíte prostě odhadovat. Naštěstí tam dali pár fotek, já jsem si je teda v práci vytisknul. A mám je tady, takže podle těch fotek to snad nějak dám dohromady, ale... A jsem docela zvědavý, kolik to nakonec bude celý vážit, tyhle. Škoda, že nemám váh. Nebo respektive... Jako mám váhu, ale ona na ní nejde vážit nic jiného než lidi, podle mě. Já si myslím, že ona se vůbec nespustí. Tak. Já miluji ten vývoj v site, optimalizace hráčské desky, pohyb po mapě a ultra super grafika. Hele, ta hráčská deska, to... Jako kamaráde. To je to nejlepší, co jako jakákoliv deskovka má, ty vole, jako v hráčských deskách. Já vám říkám, že já jsem přesvědčený o tom, že ten Stegmaier od toho sajtu už neudělal ani zdaleka tak dobrou hru žádnou. Jirka, noční a za týden chloupka, to se máš, no. To máš jako to... Ale tohle to je vtipný, ne? Jak to, já to musím úplně všechny ty... Já nevím, jestli to je vidět. Já musím úplně všechny tyhle ty srovnat. Jako do stejný vzdálenosti od sebe, aby to zapadlo, ne? A tohle to bylo v Gloomhavenu. Když jste stavili tenhle ten insert od Eraptoru, já nevím, jestli ho někdo máte, tak tam je takováhle přihrádka, ale má těch milion tenkých přihrádek na ty karty těch nepřátel, ne? Ty vole, tam... Jako tam to srovnat, my se to děláme ve dvou lidech jsme to úplně rovnali, tyjo, aby se nám to podařilo zacvaknout, to bylo docela hustý. Tak, další krabička, byla rychlá, tyjo. Tato bude na nějaký žetony, možná na prachy. Ale mě už zbývají jenom, ty vole, ten nějaký divný.
neudělal a hodně lidí hejtuje i Sight. Teď jsem se hádal s borcem na diskotéce ohledně Sight. Jako nějaký ultra Sight fan versus střízlivý prostě člověk, který ví, že jo, ono je to osmkrát tohleto. Ty vole, víte, co tohleto asi je, že jo? Bednička. No jasně, ty vole, osmkrát to tady je. To je bednička na jednotlivý herní materiály, jednotlivých frakcí. A to je mimochodem ale jako docela jako good nápad, protože tohle to je jako super. Protože každý dostane tu svou bedničku a na rozendej si to prostě jak chceš, to je dobrý. No. To necháme na konec osmkrát to. Takže potřebujeme dvojku a pětku teďko najít. Jasně, tohle jsou všechno ty bedničky, to je všechno stejný. Ohledně ceny. Albi měl akci, že Sight za 1500. A on, že by to nehrál, že... Jo, takhle, já myslel, že on byl ultra fanoušek a ty jsi mi řekl, že to není dobrá hra. Cože, co to je za blázna, ty vole. Jako, ty vole, teď to je... To, co mě měl říct, teď si přijde podívat na tenhle stream, ty vole, já budu co něco dělat. Abych to nadal takovýhle obří bedny, vole, která je velká jak Gloomhaven, tyhle. Jo, je dobrá prostě. Hele, a víte co, já jsem třeba jako... Já třeba mám hodně rád Charterstone. A myslím si, že to je jako jedna z jeho nejlepších to... Nejlepších her. A mrzí mě, že zapadla. Docela mě to štve. Že se jí nepodařilo prostě nějak jako udržet. Tak, takhle to bude vyprostřed, s tím na vršek. Tam bude první, často půjdou ty. Mně úplně přijde jako fakt, ty vole to, mně úplně přijde fakt třeba jako v Charterstone úplně skvělý to, jak se tam prostě lepíte ty samolepky těch budov a tu mapu si prostě postavíte jako podle sebe, tyjo. To je prostě skvělý, tyjo. A hlavně to má i dobrý příběh, tyjo. Čau, čau, dík, že jsi zašel. Pozdravuj na Malorce. Dej si ještě jeden gin a tonik na mě. Ale zaplať si ho sám. A díky, že jsi zašel. Čau, čau. Ha, takže tato bedinka je na to. Na nějaký, na ty velký karty nějaký zase. Tady toho je, ty vole, ti bedně. Tak jo, no. A teď nás čeká osmkrát to samý v bledě modrým, hele. Ale každá ta je ve svojí vlastní bedně. Takže to je v pohodě. A jinak co hrajete takhle? Vy, co jste tady teďko momentálně třeba. To by mě jako docela zajímalo. Protože já teď jako nic moc nehraju. Nebo nějak nemám na to teď moc čas. Proto ani nevím natáčet moc videa, no. Že teď nemám kdy ty hry odehrávat. Ty vole, to je, každá ta bedínka je takhle komplikovaná docela. Hasta la vista. Čus, čus a dík, že jsi zašel. Tak. Hele, tipujte, za jak dlouho se to naučím. Tohle to nebude ono, ty vole. Přemýšlím, kde to bude, ty vole. Bude to. Hrajte hry. A i když ono by to mohlo být tady, tyjo. Pak ještě je tohleto. Dobrá je republika a kakakoli a krychle ledu. Myslíš ta Božkov republika? To mě docela překvapilo, to není vůbec jako špatný rům. Respektive ono to bude způsobený tím, že je to po dlouhý době v České republice jako český rum, který je opravdu jako setřtiny a ne z brambor, že jo.
Což byla tak nějak jako hodně ostuda jako těch českých rumů, že? Lidi se rozčilovali, vole, že to, proč to nemůže být rum? Proč z plachytnice udělali tu zemák a takovýhle věci? Zlá Evropská unie, ty vole. A on to nikdy žádný rum nebyl, že? Čau, Michale. Že jo? Je to tak, no. Ten je hrozný, ten Aeraptor, ty. Ty, a tohle to je komplikovaný do prkínka. Nechci být sprostej, ale já vůbec nevím, jak to mám postavit, ty. Tohle to asi patří sem, bych řekl. Ne, tam to nevychází. Tak mi neříkej, že to patří. Jo, aha, sem to patří. Ty, tohle to je... Já jsem si měl pustit nějakou hudbu, viď? Ale já vůbec si nevím, ale co bych tam pustil, aby mi to to? Aby mi to ten YouTube ne to. Nerozbil celý. Aby mi to nezaříznul, ten stream. Dneska tady asi moc lidí nebude. Očividně to kecání prostě o hrách jako je lákavější. Ale samozřejmě jako zkušenost to je, no. Tohleto, takže pro příště víme, že máme udělat něco asi jiného. A nebo prostě to, no, a nebo kecám kraviny a je to tou nedělí, že ta neděle je prostě lepší jako na ty streamy. No. Protože minule nás tady, ale co říkáte na to? Byli jste tady někdo na, nebo viděli jste ze záznamu ten rozhovor s tím, s Davidem z deskárny? To bylo docela dobrý, ne? Ale tohle je fajn, ne? Co myslíte? Jako ta krabička je jako good, tato. Hele, v tomhle velkým bude vzducholoď. A nic jiného nevím. Co tam bude dál, netuším. Každopádně, jednu si tady takhle nechám. Jako mustr. A jedeme. A jedeme. Sériovku. Hele, to by chtělo to, jako to bylo teorie velký. Velkýho třesku, ne? Jak bylo, jak dělali ty penny květy. Jestli si vzpomínáte na ten díl, tak by potřeba nějaký kamarády, který by tady byli se mnou a stavěli by teď tyhle ty krabice. Ale myslím, že s tím myslím, že s tím mustrem to bude fajn, bude dobře. Se tady jenom vymačkám tyhle ty prostředky. Protože já kouknu a vidím, že jo, co tam kde má být. Uklízet budeme až zítra. Já jsem tak jako unavený z té práce, že já jako vůbec ne, počkej, to musí být tohle. Že já jako vůbec nevím to, ani co je za den, tyjo. Bude to super, až to zaplníš a jdu skládat zítra. Co jdeš skládat? Jako neříkej mi, že jdeš skládat tenhle ten. Ale ne, ještě jsem neskládal nikdy větší od Aeraptor, než je tenhle ten. Pokec s Davidem byl super. A hlavně, hele, jako výborný na tom pokecu s Davidem bylo. To, jak on je úplně jiný hráč než já, ne? A jak on je jakoby to třeba z toho krvavýho trůnu, jako to je pro něj úplně skvělá z těch věc, kterou odehrál stokrát. Jako to já cením, protože on je takový ten hráč, co hraje do hloubky, že jo? Ale jako to, že říkal, že... Počkej, co on to říkal, že bude ta hra roku? Jo, na křídlech, teda na křídlech, na louce. Na louce bude hra roku, podle něj. Já vím, hele, byl korpe. Já vím, já to znám. Teď já jsem streamoval videohry, že jo, tohle. Takže já jako vím, já i znám, jako jaký mám, já i znám, mám jako zdroje, jako to. Ono je třeba je program, nebo program.
No, program. A to je webová stránka, která se jmenuje Preco, jako preclík, anglicky, pretzel. A to je obrovská databáze prostě jako hudby, která je copyright free, nebo royalty free, nebo jak se tomu říká. Nico Rice, ahoj, zdravím, vítej na streamu. Já nevím teď, co myslíš za Gloomhaven. Ten velký nebo ten malý? Protože, jo, počkej, ale Bill Corpe, ty myslíš CC, znamená Creative Commons, a to není úplně tak jednoduchý, jak si myslíš, protože Creative Commons, tak pokud použiješ hudbu, která je pod Creative Commons, tak musíš udávat zdroje, že? To znamená, že já bych pak pod ten stream, který bude mít 3 hodiny, musel vypsat úplně všechny ty písničky a ty autory, který tam hráli. Ty potřebuješ úplně, jako, bez uvedení zdroje. Ideálně. Lvířstá, ne, nedohrál. Mám za sebou, bavili jsme se tady o tom před půl hodinou, asi. A říkal jsem, že mám odehrátý 3 scénáře. Ty vole, teď jsem to tady nalomil, ale to nevadí. Mám odehrátý 3 scénáře a jsem jo, je to skvělý, no. Ale jako dohrám to nemám ani náhru a ani nevím, jestli se mi to podaří, jako v nejbližších. Jako třeba měsících. Protože bohužel jako s tím, kolik těch her jako se nám jako točí pod rukama, tak to není úplná sranda. No. V tomhle tom občas jako závidím zase tím jako obyčejným hráčům, který si tu prostě tu hru můžou užít. Ne? Já bych chtěl, hele, já bych, nebo já ani nevím, jestli bych to chtěl, tyjo, ale jako bylo by asi určitě fajn, čekaj, já se podívám, kterou tu, jestli to dělám vůbec dobře, ty vole. Já totiž nevím, kam patří tohle. Jo, jsem. Bylo by určitě fajn, kdybych se mohl tímhle tím živit. Jako těma deskovkama, podobně jako Petr Čáslava. Tak bych určitě bych ty hry hrál jako výrazně víc, než je hraju teď. Ono je to vtipný, no. Ono totiž jako spoustu lidí si myslí, že jako odehraju prostě stovky her, ale ono to tak není, no. Protože bohužel to se nedá, že? Jako, hlavně já jsem tady do tohohle, se mi to tady úplně rozpadá celý. Hlavně já jsem do tohohle toho jako biznisu nastoupil v době, kdy to ještě jako nebylo takhle úplně šílený, že? Teďkon, ty vole, jako kolik vychází her, který to se prostě nedá, že jo? Jako ty ten Gloomhaven je prostě hra, kterou máte na, třeba na rok, že jo? A kdybych si ji koupil, tak ji mám na rok, ty jo. Asi si myslím. Já hrál zatím první 4 a musím říct, že je moc fajn. Jeden z mých prvních příběhových dungeon crawlů a nemůžu se stěžovat. Jen ten příběh mi zatím nepřijde nic moc, ale asi jsem měl velká očekávání. Jo. Souhlas. Měl, no. Nebo myslím si to, protože z toho, co píšeš, tak to vypadá, že jsi nehrál velký Gloomhaven, takže nevíš, to, že Gloomhaven není hra, která by excelovala tím příběhem. To je prostě, jako Gloomhaven, ten velký, je hra, která jako umí používat zaběhlý fantasy klišé, řekněme. A hraje se s nima. Ale kvalitou toho vyprávění je to asi jako na úrovni prostě jako nějakýho jako seriálu, že jo? Jo, televizního. Samozřejmě to je nic proti ničemu, jo, ale ten příběh je prostě jako, že jo, ten příběh je prostě o ničem.
A stejně tak to bude u toho lvího stánu. Ale o tom to není. Lumen, ty vole, teď jsem to tady zase poškodil do prdele. Pardon, že jsem zprostej, ale to... Gloomhaven není o tomhle tom. Respektive to jeho vysoké hodnocení, který má na tom výku, tak není daný příběhem. Ta hra není desítková, že jo. Jako, kdyby měla dobrý příběh, kdyby měla příběh jako třeba Tainted Grail, který je jako prostě nesrovnatelně jako lepší, tak by to byla desítková hra asi. Ale Gloomhaven si to své vysoké hodnocení zaslouží hlavně proto, že se velmi dobře hraje, je velmi dobře vymyšlený a i po těch desítkách a desítkách prostě partí, kdy už prostě jako jedete, prostě máte ty postavy úplně už nějakým způsobem jako vylevelený prostě a tohle, máte úplně silný předměty, lektvary, všechny možný krávoviny, který mi docela mrzej, že jich není moc v tom malém Gloomhavenu, tak i přesto ta hra funguje furt dobře. Což je prostě jako známka toho, že ten Isaac Childers je prostě nějaký blázen, který je schopný prostě tu hru udržet v dobrém stavu i prostě po stovkách a stovkách jako her, že jo. Nebo jo, protože samozřejmě takhle obrovská hra, dlouhá, tak jako musí zákonitě se potýkat prostě jako s věcma, jako je miliarda kombinací všech možných jako věcí, které ty lidi udělají, že jo. Jako, že si bude prostě, že si jako koupí týpek prostě na léčitelku nějakou prostě obří sekeru a snaží se s tím hrát takovýhle věci. A to je, u takhle velký hry je to nereálný to vygame testovat, že jo, úplně jako. Nebo je to strašně těžký to jako vytestovat. Takže nechápu, jak on to vůbec jako dělá, ale on podle mě bude jako hodně jako chytrej ten člověk, no. Asi na to bude mít nějakou speciální schopnost. Nevěděl bys o ničem, co má fakt dobrý, fungující a smysluplný mechaniky propojené s zajímavým originálním příběhem? To je jako vážně, to máš opravdu jakouhle otázku? Takže chceš jako hru, která prostě bude jako Gloomhaven, ale lepší? Ne, to prostě, ale já nevím, no. Jako hele, jestli chceš vážně dobrý příběh, tak Tainted Grail má nejlepší za mě. Pokud, ale samozřejmě musí ti taky sedět, jako ten typ toho příběhu, jo? Není to úplně jako samospásný, že jo? Pokud máš rád jako motorkáře, jak tě těžko jako učaruje jako Tainted Grail, že jo? Ale za mě příběhově je nejlepší. Má nejlepší zvraty, nejlepší prostě vývoj toho děje. Ten děj funguje z nejlepší strany. Ve smyslu toho, že seš na té nejlepší straně ve chvíli, kdy seš ten hráč. To znamená, nejseš prostě ten jako superhrdina, že jo? Jako to tak bývá prostě v těch hrách. Ale bohužel ten Tegel nefunguje tak dobře herně, no. Nebo aspoň za mě, ne, no. Jako je to škoda, ale prostě jako... Jsou věci, které prostě v ten Tegelu by mohly fungovat líp. A bohužel to vypadá, že to prostě je obecný problém Awakeners. Že u mě dělá krásný design her, ale ten herní design mnohdy pokulhává. Respektive připadá mi, jak kdyby to netestovali ty hry. Takže bohužel jako dobrá hra, kde by byly dobrý mechanismy propojený s příběhem, prostě jako ten Gloomhaven. Ten Gloomhaven je asi nejlepší tady z toho. Byť ten příběh jako není nejlepší.
Tyba, zase jsem to tady zlomil, nebo nalomil. Ještě, že ten site tak často nehraju, tyba. To by mě to možná i mrzelo. Já možná do toho Tinteru nakonec půjdu, já právě nad ním přemýšlel, zároveň ještě nad Arkham Horror RCG, které je trošku něco jiného za trošku jiný peníze, jestliže člověk chce všechno, a toho se obávám. Hele, problém Počkej. Tohle je docela dobrý téma. Arkham Horror je skvělej, ale z jiných důvodů než Gloomhaven. Arkham Horror totiž je skvělej tím, co je to za typ hry. On je totiž skvělej tím, jak je to LCGčko, protože on jakoby ten herní formát je prostě extrémně otevřený. Jo? A ty seš schopný v jedný hře, aniž by si jako výrazně musel měnit jako ty mechanismy, tak seš schopný vytvářet jako ojedinělý prostě nebo různorodý zážitky s tou hrou. V tomhletom je Arkham Horror LCGčko skvělej. Prostě jednou máš jako, víš co, ty prostředí se ti měněj, ale je to, hele, pozor na to, jako zase, jo, ono třeba hodně lidí jako třeba narazí potom na to, že ono vlastně to vyprávění jako v Arkham Horroru je dost jako abstraktní. Ono si ty karty tím, jak jsou rozendaný prostě na tom stole a jsou tak jakoby kus od sebe a nějak na sebe nenavazujou oproti právě třeba tomu Tainted Grailu, kde na sebe krásně navazujou a tohle, tak v tom Arkham Horroru oni na sebe vlastně ani nenavazujou, máš mezi nima mezery, teď mezi ně dáváš ještě nějaký komponenty různě si tam mezi nima přeskakuješ a tohle, tak ono je to ve finále jako docela abstraktní a musíš mít hodně velkou představivost, aby ses představil to, jako v jakým prostředí se ve skutečnosti nacházíš. To je první věc, která je důležitá jako říct. Druhá věc jsou ty peníze, samozřejmě. Pokud jsi viděl moje video, můj první diskovlog o LCGčkách, tak tam o tom mluvím dost. Že ty peníze jsou prostě extrémně jako důležitý faktor u LCGček, protože to je hra, která, jako, když lidi si myslí, že Gloomhaven je drahá hra, tak jako Arkham Horror LCG jako je prostě mnohonásobně dražší. A takže peníze jsou velký ten. Další aspekt, na který se musíš podívat jako opravdu jako správně, je ten, že ty pravděpodobně neseženeš ty příběhy, které už jsou dneska jako vyprodaný. Jo. A pokud je budeš chtít sehnat, tak za ně dáš strašný peníze. Což je další věc, jakoby, jo, protože třeba ty první cykly se už nedají koupit a pravděpodobně nebudou dotisky, protože FFG to nějakým způsobem teďkon jakoby refreshujou a budou vydávat nějaký nový verze těch příběhů. To znamená, že neseženeš všechno a pak jako kompletistu by tě to mohlo štvát. A akorát ono jako teda nemusíš do prdele. Jsem to udělal zase. Tady zase to vždycky zatlačím. Ale zase ono to nemusí hrát všechno, no. Ale vždycky jako ale nikdy nesmíš udělat to, nebo neměl bys udělat to, že budeš mít jenom část toho cyklu a pak jdeš na další. Že to přijdeš o část toho příběhu. A poslední důležitá věc je, a ta jako může pro některý lidi být extrémně důležitá, pro některý moc ne, je, že potřebuješ na to fakt jako relativně dobrou angličtinu. Protože ono, ty texty tam jsou, za prvý jsou psaný jako takovou tou jako starou docela angličtinou, jako spoustu těch textů, což může někomu dělat jako problémy. A za druhý jsou to i jako takový jako dost jako, já nevím, tyhle, jako dalo by se říct, košatá mluva. Jako není to úplně jednoduchá angličtina. Což je taky jako věc, na kterou je určitě potřeba myslet, no. Ale pokud ti ani jedna z těchto věcí jako neodrazuje, ty vole, ty koncem praště do toho. Tak jako směle do toho. A pokud jsi samozřejmě jako milionář, nebo nějaký jako manažer nadnárodní korporace, tak jako let's go. A kupuj to všechno, že jo. Mimochodem, ono je jako
hodně lidí jako z toho hodně rychle vypadává z těch LCGček, což je mimochodem fajn, protože ono se to potom dá kupovat bazarově jako za rozumný prachy, pokud seš ochotnej nalej do toho jednorázový jako investice, jo? Že ono prostě kolikrát na, třeba i na zatrolenkách, jako, ale spíš je třeba na zahraničních bazarech, na Geekovi nebo na eBay nebo takhle, tak můžeš sehnat třeba jako hromadu karet, lidi už to mají přesně třeba obalený, je to v, jako v těch, je to v pořadačích prostě nandaný, jo, protože ono většinou se to do těch jako původních krabiček samozřejmě jako nějak nevejde, že, aby to bylo rozumně hratelný. Takže to mají třeba v pořadačích a prodají to za nějakou cenu, která je prostě třeba jako o třetinu nižší, než kdybys to nakupoval nový. Jako. A je to nehraný prakticky, protože většinou to zahrajou jako jednou a konec, že? Protože je to taky, jako je to příběhovka, kterou prostě víckrát jako moc hrát asi nebude štít. Byť se nás FFG snaží přesvědčit, že jako bys to ideálně chtěl hrát s každou postavou znovu a znovu, tak to úplně tak není. Nebo nemyslím si, že jako to některý lidi dělají. I když oni jsou potom ty hard mody nějaký, protože ono máš to, ne, ono máš ty vždycky, když končí ten cyklus, že ten první třeba ten Dunwich Legacy, tak ten když ti končí, tak potom ten má jakoby, já nevím, x těch scénářů, těch malých krabiček, který do toho kupuješ. To vypadá takhle, že mám tady. Jo, třeba tohle to je jedna z těch krabiček. Tohle je Mythos Pack, tohle je Dark Side of the Moon, v tom je prostě pakl karet, já nevím, kolik jich tam je, 60 karet. To obsahuje jak předměty, tak postavy, tak scénář. Musíš to vždycky zkombinovat s tím. To tady nikde nemám. Tak vždycky ten Mythos Pack, těch je několik, já nevím kolik přesně, já nevím, jestli je to pevně daný u všech těch. A ty si je nakoupíš a pak to potom vyjde taková krabice, jakoby velká, ona je podobně velká třeba jako tohleto, jako ten site Titáni nebes, prostě něco takovýho, taková podlouhlá. A tato krabice se jmenuje Return to a vždycky ta, ten cyklus, takže třeba Return to Dunwich Legacy. A ono to, kromě toho, že to je krabice, tak ono to obsahuje vždycky nějaký jako karty, které dokážou změnit tu obtížnost toho. Takže ty to potom můžeš hrát jako na vyšší level, řekněme. Takže když to budeš tí hrát znova, tak se to, jako refreshneš a je to takový jako zábavnější, no, na tu vyšší obtížnost. Když máš třeba už vyexpandit ty postavy. Ale třeba jako víš co, ono ten, ty LCGčka to jako berou trošku jako hákem, že jo. Protože jako vem si, že ty přece tyhle jako by si chtěl hrát nějakou postavu. Jako skvělý příklad je hele ten Marvel, jo, to LCGčko. To je mimochodem boží a jako hratelně skvělý. Trošku jiný systém než to, než Arkham, že jo, protože to není čistě jako čistě příběhovka, kooperativka, je to má to i jako kompetitivní jako módy a skirmishový a všechny možné věci. Ale tam jako je krásně vidět na tom, že oni se snaží prostě ti prodat 3000 hrdinů. Ale to je něco, co ty úplně jako taky nechceš vždycky, že jo. Ty bys tak třeba taky chtěl, jako máš oblíbenýho Spider-Man, jak bys za něj chtěl hrát a chtěl bys v těch nových balících spíš nalejzat nový padouchy, který by si jako Spider-Man porazil. A nebo bys tam chtěl najít nový prostě jako nový gear, že jo. Jo, aby si prostě jako Spider-Man jako vylepšil. Ale oni ti kromě toho prostě prodají 16 nových jako hrdinů, že? Tu bylo tady nějak hodně komentářů. Lidi, hnedka jdu na to. Hnedka to všechno projdeme, protože už to máme hotový, hele. Osmá už půjde po slepu. Skoro. No, nejsi pozadu 20 minut, teď to je 8, že jo? Teď jsem viděl 8, ty hoši. Hele, já musím chvíli, já vám odpovím na nějaké otázky. A musím si dojít umýt ruce, protože to je strašný, ty jo. To je strašný tohleto, opravdu, jako. Já od toho mám úplně, jako, z toho se sypou ty, to dřívko, že jo? Jako,
z toho, jak je to vyřezávaný. Mám úplně tu podložku. To. Ale není tady náhodou ten člověk, který vyhrál tu podložku od Game Matu? Já, mě by zajímalo, jestli už ti přišla. Asi tady nebude, si myslím. Protože ta podložka mě ještě nepřišla. Ale oni nebyli skladem. Tak, kdyby milionář student, no tak to si nekupuje LCGčko, pokud nejsi bohatý student. Nemáš náhodou nějaké info o tom hrdinovi v kostce Big Box? Bude, bude. Michale, Rexíci to udělaj, ale no, teď musíme prostě být trpělivý, protože ten covid prostě všechno docela zadělává. No. Sorry, jsem asi 20 minut pozadu. Ptal ses nedávno na zkušenost s hodnocením Glory, tak tuším včera vyšla recenze na Diskofobie, docela bída. I když to vypadá pěkně, tak to asi nebude nic extra. Hele Vojto, já o té recenzi vím, ještě jsem ji neviděl. Já totiž se přiznám, že mám docela rád tu holčinu, která to dělá ty recenze. Protože ta, jako očividně, jako ví, co říká, protože ona ty hry má nahraný. A takže na to se těším. Na to se docela těším. Pohoda 1985 je saze. Bohužel já moc nerozumím tomu, co to znamená. Jo, saze, počkej. Jo, sorry. Ty vole, nejhorší je, že víš co, ono, jak je to se zpožděním. Trošku, tak já to, jo no, saze. Tak, dámy a pánové, máme to hotový. Jdeme na to. No, jasně, já už vím, já už jsem, mě to potom došlo, já jsem to pochopil, sorry, ale ono, jak je to trošku se zpožděním, já jsem reagoval na nějaký jiný věci, tak toto, no, jasně, no. Ale, hele, je to jako prostě prach dřevěný, že jo, úplně drobonkej, no. Je to jako masakr. Hele, já mě by docela zajímalo, jakým způsobem mám postupovat, abych to jako tyhle do toho insertu nandal. Vojta, souhlas, navíc si s ním dává práce, vypadá to vizuálně dobře. Ta Anet. Jo, jo, no, jasně. Ta, ona je dobrá, no. Ona je dobrá. Jako fakt, protože tam je vidět prostě, že ona tu hru jako hodně nahraje, než to recenzuje, to od ní bychom se mohli jako dost učit, my jako ostatní, protože ne vždycky my ostatní to takhle jako děláme. Ale pojďme zkusit miliarda pravidel, jo, v tom sajtu. Herní plán, tady vám můžu ukázat. To, o čem jsem mluvil, jo. Já tady prostě tady to mám na tom stole moc, ty. Já mám ty fotky. Doufám, že jsem něco nepřeklik. Hele. Tady je ten. Já jsem myslel, že si budu umýt ty ruce. Doufám, že tohle nebude nějaký bes na tom Steamu, ty zvuky. Takže pro někoho, kdo to nezná, jo, tak tohle to je herní plán sajtu. Ty vole. Oh, jo. Hele, tohle to je herní plán sajtu, jo. Klasický. Jo. Když ten herní plán otočíte a dáte ho na výšku, tak vidíte, že je jako výrazně větší. Ty hexy jsou větší, všechno, už se mi ani nevejde do záběru. Jenomže chybí mu část. A takže... Já to sebe pokusím... Já to pokusím zavřít, počkej. A tak Jamieho Stegmajera napadlo, že začne prodávat tohle. Což je v podstatě jako jenom ta třetina, co k tomu chybí, ne? Když to chcete hrát na tom velkým. Což je prostě úplně skvělá věc. Romane, děkuji moc. Děkuji, hele, ale ty máš... Já mi se hrozně zasekává ta myš tady.
Ty máš žlutou kostičku, takže ty nejsi už úplně nový člen. Ty nejseš nový člen, ty seš obnovící člen. Vítej a děkuju moc. Děkuju všem členům. Hele, jo, běží soutěž, koukni. Ty se asi obnovila, neměl si členství podle mě předtím, protože jinak bys to, nebo jo. A nevím, jak tohle funguje. Doufám, že jsi tady vůbec, že jsi to neobnovil prostě úplně jako náhodně. Ale běží soutěž teď, proč ne? Takže, herní plán, já teď já dám na chvíli stranou. Včetně toho rozšíření. A vyndám tenhle ten box s figurkou. Mince. Ty bláho. Ale já ty vole nevím, jestli to jsem schopný vůbec jako udělat tohleto, ty vole. Jako lidi, je to vůbec jako reálný. To tam nandat všechno? Je to tam všechno nandat? Hele, tohleta krabice, to jsme mohli teďkom dát na stranu. Je tu někdo, tyjo, kdo už to někdy jako dělal něco takového? Hele, desky hráčů dáme na stranu. Zatím. Já si najdu jednu tu fotku toho, jak to má být v té krabičce, jo. A to tady totiž nikde mám, myslím. Jo, hele. A v té velký. Zkusíme tam dát figurky. Já to přepnu takhle, jak na to vidíte. Jestli na to uvidíte. Hele. Tady mají být budovy a tyhle ty věci. To mám tady. Takže vezmeme mechy. Začneme teda modrým hráčem, takže tady mám. Mechové jsou očividně v tom prostředním tom, v tomhle tom landaný. No. Že by se tam nějak jako skvěle vešly. Jo, jako docela jo. Tady musí být ještě ten jejich žeton, který vůbec nevím, kde mám. Zahlídli jste někdo ty žetony? Jo, počkat, že to nejsou vlastně, teď jsem blbej, ty žetony jsou jenom v tom modulárním plánu. Na základním plánu je to nadtištěn, tak to tam budeme muset vrátit. Já nemám ještě ty dodateční kola teda. Ty nemám, ale to asi jako úplně nevadí. Co ta kamera, je dobrá? Je dobrá. Hele, takže nahoře bude vzducholoď, tak já se ještě mám vzducholodě. Ty vole, to tady je věcí. Pytlíčky na stranu. A já vůbec na nic nemám, ty pytlíčky. Hele, tady já mám nějaký promokarty ještě. Nikde. Nevím kde. Protože ty mám od Kubrta. Protože já jsem podpořil Kubrta na startovači. Pravidlo si dáme všechny sem na stranu. A jako odměnu jsem si zvolil promokarty ke sajtu. Vůbec nevím, kde je mám, tyjo. V některý týhle krabice mi je dal. Hele, vzducholodě, ty jsou mimochodem boží, tyjo, ty vzducholodě. Jsou prostě skvělý. Třeba modrou, jo, tyjo, ty jsou fakt jako bombový, ty vzducholodě, jo. Mrkejte na to. Oni se dávají tady na tyhle ty podstavečky. Takže ta vzducholodě, to patří sem. Ty vole, vyjde se to? Jako jen tak, tak? A k tomu dáme rovnou ten podstaveček, já si je tady vysypu. Rovnou bychom na něj mohli nasadit tu tyčku. Protože vy, pokud to neznáte, tak ta vzducholoď jakoby lítá na té tyčce takhle. Na tom herním plánu, jo? Aby byla nad tím, což je jako boží.
Takže sundáte styčky, dáte jí sem, jo, vejde se to k tomu asi snad, jo, docela jako good. Tak, figurka, já teďko nevím, ale jako to oni, ale přece nepatří k sobě, jakoby k sobě, že jo, úplně ty. Figurka se vejde sem. Zároveň k tomu ale potřebujeme co ještě, tyjo? Suroviny, ne? Jako všechny ty žetony budou v jednom tomto? Asi jo, tyjo. Tady to je hrozně moc, tyjo. Těch žetonů. Ale asi jo, tam prostě všechno nasypem. Uvidíme, jak to dopadne. Protože ono tam musí být ještě... Nejhorší je, že my totiž nemáme ty rozšíření, že jo, všechny. Otevření. Tam bude, tam totiž jsou ještě různý věci, že jo, pro ty jednotlivý, jako, rasy. To znamená Ty vole, to je úplně plný. To znamená prozatím, můžeme tam dát jedno kolečko. To se tam totiž vejde, to je v pohodě. Prozatím. Tam pro hráče asi nic jiného není, podle mě. Si myslím. Takže zatím to zavřem. Jestli to půjde. Počkej. Jo, počkej, ty vole, ono to je jako reality. Ale počkat, ono je to nějaký jako vyřízlý. Ale jo, aha, jasně, počkej, takhle to máme. Jo, ono je to úplně vyřízlý přesně na tuto, na ten kroužek. Ty kroužky já nemám, no, všechny, ty se musí taky dokupovat. Počkej, mimochodem dávám modrej, to aspoň, jo, aspoň dávám modrej do modrýho. Jo, protože v standardním tým máte jenom to. Dobrý je, že jako dobrý by bylo asi namalovat si na to, jako co to je za postavu. Co to je za postavu. Tak já to dám sem stranou. A to samý děláme se s těma ostatníma. Ono se to tady hodně sto. Hele, vezmeme třeba červenou. Takže mechy víme. Tyhle, ty červení jsou hodně vysoký, tyjo. Ty jako to tam k ním nebude moc dávat to kolečko. A zrovna červení mají kolečko, ty. No, uvidíme. Tak, sem dáme paní s medvědem. Nebo vlastně tohle není medvěd, tohle je tygr. Červenou vzducholoď. Vtipný je, jak některý ty rozšíření už dopředu jako věděli, že bude nějaký jiný, ne? Že jsou tam prostě už připravený na to jakoby komponenty, na ty rozšíření, které v tu dobu ještě neexistovaly. A lidi si říkali úplně počkat, proč je v tom balení těch kovových mechů prostě tolik těch mechů. Vždyť tolik jich ve hře vůbec není. Tak co to je za podvod? A najednou boom, Fenris, další dvě nový klásy, teda rasy, nebo národy, nebo jak se tomu tady říká. Že ono jich teď dohromady vlastně 8 už, no, což už je hustý jako docela, si myslím. Tak neklipuje to moc, když to tam sypu? No, trošku jo. Asi to asi není úplně hrozný. Hele, takže jo, a červený ten. Čekaj, jak ono to tam bylo? Takhle. Tyva, tohle to asi ladies and gentlemen nepůjde zavřít, protože to je prostě úplně jako na fest. Čekaj, jak ono to tam bylo, tyva? No jasně, takhle, no. Tady to jsou příliš vysoký mechové. Tady jsem to ještě navíc nalomil. A jako jde to, no, je to trošku zmáčku. Snad to nepoškodí ty figurky. Tak, takže vezmu to tady od toho černý.
To je zatím základní hra, jo. Kdyby náhodou vás někoho napadlo třeba jenom to, že jak tady říkal Anatrius, jo, že v té základní hře to je málo, jo, obsahu. Tak bacha na to, co říkáte, no. Protože tady toho rozhodně jako málo není, jo. Postupně se nám stane to, že tady budeme mít miliardu pytlíčků a z toho stolu to všechno postupně zmizí, že? To, jestli to půjde nějak rozumně potom dát do toho big boxu, tak už je věc jiná. Tak, další vzducholoď na místě. Jasně, jak se to tam vejde. Tohle máme, takže tady už nemáme nic asi, no. Že tady nemáme ten. U týhletý rasy nemáme. Nemáme ten kroužek, ten diál. Abych ho mohl přendat od těch červených, že jo, dál ho k některým, který mají nižší ty mechy. To jsou právě třeba tihletí žlutí. Jenomže on je trošku problém, že ono, kdybyste to chtěli mít jako komplet, tak stejně máte ty mechy, teda ty kolečka pro všechny. Čo ono si můžete ty ostatní dokoupit. To se opět jako merch, že jo. To se hodí asi, když hrajete na tom velkém plánu v hodně lidech a chcete to mít vyloženě jako, aby se nemuseli ty lidi přes ten stůl přehýbat a prostě podávat si mezi sebou ty kolečka, jako když fajtěj, tak si to prostě uděláte jako takhle. No. Už i tohle to jde poslepý, no. Vím prostě to. Ale Roman přišel na Discord. Nevím úplně přesně, který je Roman, ale Roman Mareš, předpokládám, který nám obnovil to členství. Tady vyskočila jako notifikace jenom. Mimochodem, pokud nejste na Discordu, ale jako třeba používá toho, nebo by vám to jako nevadilo ho používat, tak tam přijďte, protože byť je to tam trošku mrtvý, tak ten Discord je krásný v tom, že tam dokážeme prostě upozorňovat jako na ty soutěže třeba členský a na tyhle ty věci, no. Což je právě jako, já jsem tady o tom mluvil na začátku, ale prostě já nejsem schopnej, když YouTube si usmyslí, že nepošle notifikace o tom, že je nový příspěvek pro členy, nebo video pro členy, nebo něco, tak prostě jsem v háje, nemám vám to jak dát vědět, protože i když to napíšu na Facebook, tak ten Facebook taky jako to zkrátí, že? A nepošle to vám všem. Jo, vidí to jenom někteří z vás. Teď dal někdo like na Facebooku, to jste možná viděli. Myslím si, že to je nějaký člen, který se zapojí do soutěže a všechno to tam odkliká. Ale já tohle to hodím na zem tady. To je bordel. Hele. Tady nám zbývají dvě vzducholodě. Já je vyndám z tohohle toho. To všechno dáme pryč. Tak. Ladies and gentlemen. V který krabici máme ty další rasy? Jo, v týhletí, že jo. Jenom a zes dále. Tak pojďme na to. Jo, hele, tady mám ty promokarty. Myslím. Asi. Si myslím, že jo. Tady to jsou ty promo balíčky, podle mě. To je všade těch pytlíků, ne? Jak oni ty Stonemaier Games do všeho dávají milion těch pytlíků, ne? To mi potom akorát zbyde vždycky. Ale tohle nemám ani vyloupaný, tohle rozšíření. Tady jsou prachy. Tady jsou nový národy a dvě ty technologické desky. To je hodně super. Jsem docela zvědavý, jak se to tam jako... Jak se to tam vyjde. Lidi, kdybyste to viděli, já jsem tady úplně totálně zavalený věcma, tyjo.
obalama, já už vlastně ani nevylezu z toho, poza toho stolu, ty. Tak, pravidla jsem, že žetonky zatím dáme stranou a uděláme to samý v bledě modrým. Naplníme další krabičky. Ty poslední jsou ve Fenrisovi. Tady jsou mimochodem úplně hustý ty mechové, ne? Ty fialový, ty jsou boží. Ty poslední dvě rasy, počkej, jsou ještě dvě, ne? Počkej, kde mám ty krabičky všechny? Tady jsou, tady jich pět, tady jsou dvě další. Ne, tak pak už je jenom jedna ve Fenrisovi. Ta paní s tou opicí, ne? Ta je hustá, ty. Ty ve Fenrisovi už je jenom jedna sada tohodle toho. Já myslím, že jsou tam dvě. Já si to vůbec nepamatuju, to už je takový dobu, kdy jsem to naposledy jako měl vůbec otevřený ty krabice. Ale jsem rád, že to úplně skonzoliduju do jednoho místa. To mají úplně jiný ty workery. Vedro tady mám teda brutální. Pytlíčku milion. Tak, další postava completed. Jo, počkej, hele, ale tady už jsou ještě ty. Tyva, já teď nevím, jestli to je jako to, jestli tohle to nepatří náhodou k tomu, že jo. Tyhle ty žetony na ty úpravy těch rás. Mimochodem, tohle to jsou ty 50-dolarové mince, který mám objednaný z té Ameriky, protože ty se nedají tady koupit. Respektive teda nechci úplně jako kecat. Ty 50-dolarový se tady možná dají někde koupit, ale ty 2-dolarový se nedají někde koupit tady. A nebo obráceně. Znamená, jako jsou prostě část těch jako mincí, těch promo, které byly jako součástí pouze Kickstarteru, anebo byly v prodeji prostě na začátku, ale teď už nejsou, tak ty se už jako blbě schánějí. Tak. K tomu se pak budeme moc jako vrátit, k tomuhle tomu, že? Horší je, že prostě třeba těch karet, já nevím, jestli, kolik je vůbec hodin? No ona je, tyhle, 8 už. Tak obalovat karty nebudu. To udělám mimo. Chtělo by to ale hodit mechy a postavy do barvy. Nemám v oblibě, když je hráčský plán krásně barevný a není mi šedý plast. No i tady to nemáš šedý, že jo? Tady to máš barevný. Ale to, nebo respektive jo, tak jako postavy jsou jako šedý, ale mechové jsou barevný, že? Což jako samozřejmě znamená, že když to vlastně jako nabarvíš, tak budeš mít problém, že nebudeš tak snadno rozeznávat, který ty mechové jsou tvoji. Na tom herním plánu. Respektive musíš jim nechat jako ten podstavec to. Hele, zbyly nám dva podstavce na vzducholodě. A ty ve Fenrisovi, já bych to mohl otevřít asi, ne? A vyndat ty věci, co se týče těch postav. Mimochodem, Achtung, tohle je spoiler, jo? Protože Fenris je samozřejmě jako scénářový obsah. To znamená, že některé ty věci z toho Fenrise, když otevřu, tak vám můžou vyspoilovat ten obsah. Takže pokud by vám to vadilo, tak se nekoukejte, prosím. Tady to jsou ty, jo počkej, hele, tady to jsou ty žetony, co mají být v tomto. Ty kostky, ty ani nevím, kam dám. Ty. To vůbec nemám vyloupaný, ne? Ale jo, ty vole, já tady toho, tady ještě jedno kolečko, a to já taky nemám ještě vylouplý. To je ostuda. To je pro automu. Jo, tady prostě v Fenrisovi jsou takovýhle krabičky.
který byste měl otevírat až postupně s příběhem. Počkat. To teď si říkám, ale že jako ten, no jasně, no, tenhle ten, mimochodem jako bacha, jo, tady jsou taky ještě nalepený, jako důležitý věci, jo. Jo. Ale tyve, hele, já tam toho Fenrisa teďkon dávat zatím nebudu, protože já totiž nevím, jestli tam jako patřej ty. Hele, já toho Fenrise skipnu a dám to tam kromě něj. Protože to budu muset ještě nějak jako rozmyslet. Protože tam je trošku problém v tom, že... Ačkej, ty stánky na ty vzducholodě, vejdu se mi do té krabice? Asi ne. A mi teď je problém, že ono jako... Já totiž nevím, co s těma velkýma mechama toho Tesly, že jo. Petře, čau, díky, že jsi zašel. Jo, protože ty mechové toho, jako, nebo Tesly, nebo jak se jmenuje. Nebo toho, ne Tesly, ale toho Rasputina, nebo jak se jmenuje. Tak ty jsou hrozně jako brutální, že jo, ty jsou ty veliký a ty se nevejdou prostě do téhle krabičky, co jsme tady vyrobili. Tyhle je ten Legendary Box vůbec jako vhodný pro to? Jo, aha. Už to vidím, ono je to tady na screenshotu. Aha. On má na ležáka krabičku, jako jinou. Jo, aha. Hele, no dobrý, počkat, já to skipnu. A zkusím udělat ty ostatní, ty krabičky. Zkusím teda ty bedny a uvidíme, jak to bude vypadat. A potom se k tomu ještě vrátím. Ono totiž, já bych měl mít totiž tady z toho modulárního plánu. Tak tady jsou tyhle ty, že jo. Tyhle ty, to jsou žetony těch jednotlivých frakcí. Tam, kde jako začínají. To se dává taky do těch. Se dává taky do těch. A do těch, jo. A tady jsou ještě ty startovní výhody. Do těch krabiček těch hráčů. Hele. Dobře, ty hráčský máme, jo. Ty karty absolutně jako nevím, jak bych rozstřídil, jo. Hele, já vemu třeba tu malou kartu, krabičku. Tuhletu. Tohle to nedám ani náhodou. Hele, a tady vidím, že v tomhle tom jsou ty kartonové destičky, tyhle ty. A plus tam budou ty z toho modulárního plánu. Macko Mako 999, čau, vítej, ahoj. Kdyby někdo věděl, jak to má být, jak třeba byl ochotný nabídnout nějakou radu, tak jsem s tím, protože podle těch fotek, to je prostě šílený, protože oni jsou fakt jako dementi v tom tom, jo. Tyhle ty karty malý, budou tady v tom taky. Já úplně ale přesně jako nevím, kolik tady těch karet je. Tyhle ty malý karty, tyhle ty klasický jako bojovací, tak těch je tady jako jenom takhle málo. A pak musí být nějaký. Velký karty, kterých je ale jako hodně málo. A budou v tom předku. To jsou automa karty. Pokud se nemýlím, no jasně. To budou někde jako samostatně. To obalení jako na to kašlu teďko.
A tam mám ještě spoustu těch těch. Tady jsou ty velké karty té továrny a tady jsou nějaký jako lama karty. Ne, tohle to. Tyhle ty jsou... Jsou tady. Ale nevím, jak to je to. Seš na dovolení? To je super. To já ne. Bohužel. Hele, to bude asi takhle nějak jako rozdělení. Ty velký karty budou tady. Zkusíme dát ty lama karty sem. Hodně karetního obsahu je v tom Fenrisovi, jako vy, jo, takže ono je dost dobře možný, že to... Tady ještě mám ty nový setkání, na to jsem úplně skoro zapomněl, ne? To je to úplně malý rozšíření, jako kde jsou další tyhle ty karty setkání. Hele, to, ty vole, ale to by se tam v obalení nevešlo. Že počkej, tak čím dáme, to budeme se dát do dvou fochů. Viktore, ono se ne vždycky používá všechno. Víš, takže ono to jako... A hlavně, když už to tam máš, tak tohle to jsou mimochodem ty promokarty, které mám jako od Kuberta. Jo, tohle to jsou vlastně ty karty továrny, ty vám vylepšují ty vaše schopnosti. Jo, počkej ty vole, oni jsou, nebo nejsou? Jo, nejsou, jsou všechny stejný. Těch promokaret je milion. Ne? Takže ty budou mít určitě svoje jakoby každej svůj foch. A tady to jsou nějaký lama karty ještě. A tohle to jsou karty schopností těch vzducholodí. A to já zkusím dát zatím sem. Tohle to je opravdu děs a běs, tyjo. Ono sice na těch fotkách je to trošku jako vidět. Třeba tam bude moc jako dávat ty žetonky a tohle. To musí stát, ty vole. Jako něco jo, no. Jako něco jo. Se snadno můžeš spočítat. Není to úplně tak jako těžký to spočítat. Nevím, kam přijdou tyhle ty červené karty. Těch setkání. Protože to tady jako vůbec se... Nevím, kam to dát. Protože sem totiž patří tyhle ty desky, že jo? Ne, tak počkej, jsem asi... Come on, počkej. Ty vole, ono se to tam nevejde, ty ve snad. Jako hele, ty jo, tohleto se mi nějak nezdá, ladies and gentlemen. Protože to nevypadá, že by se to tam jako vešlo. Nebo já nevím, ale ty. Jako, dobře, tady se vejdou tyhle ty. Tady se vejdou tyhle ty, když bych to udělal takhle. Čau Vojto, díky moc, že jsi zašel. Čau, měj se. Tohle to se sem nevejde. Tyhle ty už se sem nevejdou. A mělo by to mít tři, že jo, na to potřebuješ tři fochy. A ono to tady jako, ono to teď má být tady v tom, ty vole. Nebo nemá? Má, no. V tom dokonce má být tamhle, v tom má být ta krabička toho. Že tohle to máme blbě. To má být tady v tom. Právě, aby to vyšlo. Aby to vyšlo na tři, že jo.
Raz, dva, tři. A jako poslední v tom mají být tyhle ty karty bílý, protože ty k tomu patří, že jo? Že to jsou k tím vzducholodím. Čau, čau, díky, že jsi zašel. Akorát teda jako teďkon... Počkej, co tu máme ještě? Tohle to už je všechno jenom na žetony, tyhle. To už není na karty. Tyhle s těma kartama to je jako žádná hitparáda, dámy a pánové. Do tohohle menšího stojánku dám tyhle. Setkání dáme sem. Tyhle ty. S těma promokartama se tam nevejdou ani náhodou. Počkej, kde mám? Já se musím trošku utřít to čelo. Protože to světlo, které na mě fajruje, tak to je brutální. Tyva, jsem docela zklamaný teda. Jako kluci v Airaptoru opět předvedli, že prostě mu dá sem. S těma lama kartama. Si jo, no. Kluci v Airaptoru opět předvedli, že prostě jako ten insert dělají, aniž by to vyzkoušeli. Prostě asi, no. Nebo mi to tak připadá. Ale tohle ta krabička. Tak v ní je tady ten. A my to máme dobře. Jsou ty destičky. Asi jako dobře. Ten čtyřkovej ten je samozřejmě na suroviny, že? Takže bude jednoduchý. Takže železo, ropa, obilíčko a dřevo. Tak, co bychom mohli tam dalšího najít? Tohle velký, tak to je pro toho. To je pro toho zlýho pána z Fenrise. Jo, Viktore, no tady to naštěstí aspoň pojíme v obalený karty, to máš pravdu. Ale v tomhle tom budou prachy. Teď je problém trošku, že já mám jako ty kovový i ty normální, že? A jako ty normální zase úplně nevím, jestli chceš jako vyhodit, že? Každopádně ty kovový tyhle, ty tak ty jsou jako topový, ty jo. Ty jsou fakt dobrý tyhle. 50kový, penízky. Tak ty budou tady a zatím, dokud já nemám ty, až mi přijdou ty kovový, tak to vyměním. Pak další jsou dvacky. Mrkejte na mě, tyhle jsou fakt jako parádní, já nevím, jak man to bude hezky vidět na tom, ale... To jsou jedny z nejhezčích mincí, co můžete mít. Pak dáme desítky. Pětky. Trojky. Jedno políčko vynecháme, protože tam půjdou dvojky. Ty přijdou z Ameriky. A jedničky. Ty jedničky jsou takový ty speciální děravý. Protože ty dvojky budeme mít taky. Do tohohle toho přijdou tyhle ty žetony, těch jako suroviny, taky ty multiplikátory a žetony nějakých jako je další krávovin. Takže to bychom měli ty prachy. Tyhle ty klasický peníze, tak ty se tam už nevejdou. Jo, do toho k tomu. To znamená, ty budu se vyhodit.
Tady v tom je krabička na to. Tady je ta krabička. Tak do té přijdou ty žetony z Fenrise nějaký. Dobře. Ačkej, na tohle to si to úplně pokládat nebudem, no. To je toho Fenrisa, já nevím, jestli to tam do toho mám dávat, tyva, teď mám. Já to asi přeskočím, tyva. Ale ty padesátky ale nejsou pro základní hru, že jo? Ty jsou totiž, když máš... Ty padesátky jsou až z Fenrise a je to pro ten, ono se to používá, mám pocit v tom módu, kdy máš ty, jakoby tu ekonomickou variantu, že jakoby nepoužíváš ty vojenský ty a tam vyděláváš víc peněz, pokud se nemýlím. Už se to teda nepamatuju moc, ale to... Tady ty jednotlivý žetony, tak patří do jednotlivých těch krabiček s těma, ty, až tam budeme dávat do té krabice, tak to můžeme vyzkoušet, jak to tam půjde. Ale mě určitě, co chci zkusit ještě, je, jak se to tam jako vejde. Takže pojďme to zkusit rozbalit a pojďme zkusit to tam dát. Co vy na to, dámy a pánové? Podaří se mi to nějak nechtem rozříznout. Já jsem si samozřejmě jako nevzal nůž. Jo. A teď jsem tady úplně zasypaný, tyhle ty. Věcmi. Tak, dámy a pánové, vítejte u unboxingu Site Legendary Box. Designed by Jamie Stegmaier. Tak, Site Legendary Box je sám o sobě vybaven krásnými vycpávkami a třemi nádhernými krabičkami, do kterých můžete zabalit váš oblíbený site obsah. Nicméně, tyhle ty krabičky jsou nám k čemu? Vy víte k čemu. Pojďme se na to podívat od začátku. Já tam přidám vždycky do té krabičky, těch, které jsou zelení, to jsou ty prasata, snad jo, já tam přidám vždycky ten žeton. Ten žeton se tam sotva vejde, tyjo. A oni by tam totiž měli mít ještě přidaný ty žetony z toho Fenrise, ale já tam přidám až potom. A je to tam tak, nebo aspoň doufám, že to tam je tak, jo jasně, a je to tam takhle, vždycky. Takže vy asi nevidíte rovněž ty krabice moc, ale ono to za chvíli uvidíte. Tak, další jsou fialový. Tam vždycky přidám ten, a ten žeton je. Tohle to je fakt hustý, ty vole. To je fakt hustý. Tohle to. Bílý. Jsou tyhle ty. Já už se ani nepamatuju ty národy, ne? Jak se jmenujou. Žlutý jsou, ty vole, tak nevím, jestli žlutý jsou tyhle. Si jo, ty. Ale a ty tam budou dole, ty s těma velkýma kartama. To se tam dává, je to vidět, aspoň trošku na té kameře, jak to tam dávám. Je. A vedle toho je jedna nějaká malá krabička. Bude se tato, do ní, ta je zatím prázdná, do ní se dávají ty nějaký figurky z toho Fenrise. Ty krabičky. A na tom je takhle tahleta. Ty vole, to se nevejde ani náhodou. Respektive to samozřejmě nepůjde jako zavřít. I když počkej, on je to vlastně zvedlý, to víko. No, uvidíme. Dobře, jdeme na další krabičky. Toho Fenrise já tam budu muset nandat sám. No. Tam ještě dodatečně ten obsah. Tak, dáme tam další ty krabičky. Tak, tady jsou rusvěti.
Tím se tam skoro nevíde ten žeton, protože ty jsou tam narvaný, vole, s tím kolečkem a mají ty debilní, ty velký mechy. A jako designový problémy toho insertu prostě jsou jako jasný, že jo. Není úplně dokonalý. Ale on to ten Eraptor ukazuje dost často, že ty inzerty jako nejsou designový úplně dokonalý. Mimochodem, je docela fajn, když ten žeton dokážete dát takhle, že pak vidíte skrz tu díru, jako co tam je za to, že jo. Co tam je za, zrovna v té konkrétní krabičce, takže si to vyberete snadno. Tak, ta poslední krabička je zatím prázdná, já do ní hodím aspoň tenhle žeton, než ho nestratím. Samozřejmě ten kulatý žeton mají ty Fenrisovci svůj. Honzova dílna, ahoj Bartek, jsem se ti chtěl mírně poděkovat. EGP v G-modu v 9 letech bylo prakticky moje první programování, od té doby jsem s ním založil docela dobrou kariéru, díky tobě. No tak to super, děkuju. Sice už je to hodně dlouho teda, když jsem tohleto dělal, a jsem rád, no. Jestli jako jestli to vůbec nikoho jako přivedlo k něčemu smysluplnému, tak samozřejmě tohleto je jako věc, která při který si můžeme říct, že ty hry prostě k něčemu jsou, že? A že to není tak, jak to říkají ty naše babičky, že ty zavoláš nějaký ty hry. Takže jako jo, toho si vážím. A pokud se z toho vybudoval jako práci, která tě baví díky tomu, tak to je, za to jsem jako tuplem ještě rád. To hrozně rád slyším. Děkuju. Tak, prachy takhle. Ale tady bude ta krabička Fenrisovská. Tady bude tahle krabička boční. Na ní bude krabička se surovinama takhle, jo. Ty vole, proč to má jiný výšky tady, ty vole? Proč to má jiný výšky tady? Je to kvůli tomu, aby se tam vešly správně ty? Pokud ne, tak je to prostě designový fail zase. Tě to programování, víš, v tom Gerismodu, to bylo vtipný, tě. Jo, to bylo vtipný. To jsme si sešli fanoušci Hvězdní brány a úplně jsme to dávali jako slušně. Ale jo, jako ono se to tam zasekává dobře. Ale je to dávno, občas si nostalgicky spamnu tu tvojí base, ty jsi byl první, kdo mě přivedl k programování. Přišel jsem na Sabaryho, pak na Java a C Sharp a dnes nemohu být spokojnější. Hele, pokud se z tebe stal programátor, tak si myslím, že se máš dobře, to je fajn. Předpokládám, že jsi jako výrazně mladší než já, protože na mě koukali jako mladší lidi, to znamená, předpokládám, že ti je prostě jako třeba jako do 30. Pokud jo, tak si myslím, že to je hodně dobrý. Tak to ještě nebudeš úplně z toho tak otrávený, protože ono samozřejmě to programování taky jako není celoživotní biznis, nebo jako nemyslím si úplně, znám pár lidí, kteří to dělají a nemyslím si, že to je možný dělat jako do smrti, že z toho by ti asi hráblo. Kor ten tlak, který je na ty programátory vyvíjený dneska, jako je velký. Takže si užívej, vydělej nějaký peníze a pak si dělej něco, co ti bude víc bavit ještě. Možná třeba, nebo já nevím. Hele, modulární hry. Ale ty, ono se to tam asi možná vejde snad, dámy a pánové. Já to nebudu dávat ty mince, ty obaly na karty, to je kravina, ty. Tohle vyhodím. Teď jsem teda jenom, víš co, pošleme ty Jamesu Stegmajerovi jenom to, proč ty to má takových kvanta jako těch pytlíků, ty vole, a obalů tam. Tohle to je modulární herní plán, jo. Ten já nevím, jestli znáte. Ale ten je speciální v tom, že se na něj dají dávat tyhle ty desky. Ty jsou oboustranný a různě si to můžete nakombinovat. A můžete si hlavně zvolit, na jaký tý části jakoby začínáte s tou vaší rasou. Protože na tom původním plánu, který je tady zahrabaný, tak když se na něj podíváte, jo, tady je ta prodloužená verze, ta na něj to možná nebude, jo, tak tam jsou pevně předtištěný ty jednotlivý rody.
To znamená, že pokud byste chtěli začínat na jiném místě, než na této konkrétní části, tak to lze jedině s tím modulárním plánem, takže to je jako hodně dobrá věc. Ale zase není tak úplně obře velký, jako když vezmete tenhle ten a otočíte ho v obráceně a použijete na něj to rozšíření. Hele, počkej, ty tam máš, nevím, co tam je, proč ti to nepovolí, počkej, já doufám, že najdu myš. Já to vidím, ono to spadlo do spamu, ten. Ale já mám hrozně zaseklou myš, mi přijde, jako kdyby mi nedosáhlo Bluetooth, nebo co, ty. Počkej, já to zobrazím. A jestli se tam trefím, ty, mě tam ještě nějak nefunguje. Jo, počkej. Počkej, ty vole, tobě, jo, takhle, no tak ty vole, kamaráde, počkej. A já se tam netrefím, mě tam již fakt jako nefunguje. No, to já už to dávno jako nedělám, no. Mě se hrozně zasekává tam již. Ty vole. Já nemám žádný moderátory, který by to udělali za mě. Bohužel, no. Ale jako vidím to, no. A to je hustý, že jsi takhle mladý a to, no. Tak si to užívej, protože to tě čeká ještě spoustu zajímavých věcí asi v životě, si myslím. Hele, tak co, vejde se to tam? Hele, když to tam dám takhle, no. Takhle to tam rozprostřu. Čekaj. Ten Fenris by neměl zvednout tu. No jasně, no. Jako ono, hele, ono, Romane, to je jako u všech z těch, že jo, Stonemaier Games her. Já ty žetony tam, počkej, já bych si mohl půjčit nějaký pitlík, ne, tady, ty vole. U všech Stonemaier Games her je miliarda pitlíků. To já tohle to vrátím do té krabice toho Fenrisa, ty mince dám pryč. Že toto, tenho Fenrisa já tam dám až nikdy jindy, nebo respektive mimo stream, ať vás s tím nezatěžuju. Nicméně, hele, ty krávo, ta krabice, dámy a pánové, má 10, možná jako 12 kilo. Řekl bych, že je těžší než krabice Gloomhavenu. Myslím si, že už není nutný se na to koukat takhle. A dámy a pánové, tohle, jestli to půjde zavřít nebo ne, ale ono to jde, ty vole. Ono to jde. Dámy a pánové. Tohleto, co tady vidíte, a moc na to nesvítí, protože už jako ty světla jsou daleko na to. Tak tohleto je Sight Legendary Box, ve kterém je skoro všechno. Teda je to trošku jako, že od nás je to trošku podvod, protože tam chybí celá krabice Fenrise. Ale to místo tam na něj je, že jo, my jsme to viděli, protože tam zbyla jedna krabička na tu postavu, to je ta paní prostě nějaká, nevím, jak se jmenuje, a potom ta krabička, kde to leží jakoby na ležáka, ty věci tý postavy, nemá toto víčko, protože tam je ten Rasputin, protože on má spoiler alert, Fenrisův obsah je samozřejmě odemykatelný postupně, takže kdyby to, takže když tak si stlumte vlastnost nebo něco. Ale, hele, teď se mi odsekla myš, takže můžu zobrazit ten komentář Honzi. Ale to, a jo, protože on má ty vysoký mechy a ty by se nevešly na výšku jako do toho, on má takový ty brutální. Takže, ale vejde se to tam, tyva, asi, se všema těma žetonama, protože on, ten Fenris je hodně plný žetonů. Ale vejde se to tam. Teďko je důležitý to, zbyly mi mince papírový, nikam je hodím do krabice a nechám si je prostě jako úplně vyhazovat, i nechci. Zbývá mi všechny ty karty obalit. Otázka je, jestli se vejdou. Mám na to koupený obaly od Tlamy, standard, klasika, prostě jak víte, tak Tlama vám prodá vždycky pack těch obalů, který jsou pro tu konkrétní hru vždycky, to znamená, jsou tady všechny tři velikosti, které budu potřebovat, jak na ty malé, tak na ty veliké karty, ty továrny a tohleto, tak na ty
na ty klasické karty, jakoby těch setkání a tyhle věci. To znamená, obaly mám, to ještě doobalím. Zbyly nám tady dva stojánky na dvě vzducholodi, samozřejmě jednu má ten Rasputin a jednu ta holčina z toho Fenrise, to znamená, ty tam doplníme a celý se to tam vejde, no. Až mi přijdou z Ameriky ty mince, dvojkový a padesátkový, tak ty tam ještě doplníme a pak tom hodím ještě nějaké fotky na Facebook. Protože si myslím, jako a jsem přesvědčený, že tohleto je jeden z nejlepších jako teďkon Eraptor insertů, který jsem skládal. Protože jako není to úplně 100%, že jo. Tady to prostě nedolíhá, jako tady je maličko toho místa. Pozor zase, nesmíte to položit. Nesmíte to dát na stojáka nebo jakkoliv, protože se to vysype, že? Protože spousta těch jako boxů nemá svoje to, nemá jako víčko ze zhora, když to leží přes sebe, tak by se to vysypalo určitě. Takže úplně je to na položení takhle, stejně to půjde ke mně tamhle nahoru, na Kallax, protože tam ten legendary box byl, ale tím by to uvolnilo celý jeden pack, kde já ty krabice od všech těch rozšíření od toho sajtu základního tak je asi jako neto. Tak je asi, jako určitě nevyhodím, oni jsou hezký, byla by to velká škoda, takže si je nechám. Ale nebudu je dávat do Kallaxu, no, nikam je hodím za skříň, nebo pod postel. Plánuji se podívat na Frostpunk deskovku, až ji vydají? Hele, ono to, no, já jsem dokonce to chtěl backnout na Kickstarteru, nakonec jsem to neudělal, a on to vydá Albi. Už je to oznámený. Takže až to vyjde česky, tak jo, tak to určitě budu mít na stole. Určitě, jo. Protože víceméně jako každou takovouhle jako nahypovanou velkou hru budu mít na stole. Díky obalům jsem si zničil bojové karty v sajtu, protože jsem si koupil o půl milimetru menší. Tohle to je ale blbý, no. Ale jako mít jako o kousek větší ty obaly, tak je výrazně lepší, než mít menší, no. Každopádně já jsem rád, že tato krabice existuje. To je prostě velký, těžký, teďkon s tím dřevěným inzertem v tom, tak je to prostě jak Gloomhaven, že jo? A tohle, vím, že to asi jako někam asi moc nosit nebudu, ale jsem rád, že to mám doma. Je to jedna taková kapitola, jako hodně významná kapitola deskovkovýho, moderního deskovkovýho trhu. Ta bedna, když ji máte vlastně takhle kompletní, nebo téměř kompletní, že jak říkám, mě některý ty merch věci chybějí, protože nemám ty kovový mechy, nemám ty realistik suroviny a nemám ty kolečka dodateční, i když ty si možná dokoupím. Ale mám téměř všechno, že jo. Tak jako je to velká kapitola deskovkovýho trhu a je krásný vidět, že součástí té kapitoly je ta česká kotlinka, že jo. A že Albi to prostě celý přeložilo všechny ty rozšíření. Včetně i pravidlům k tomu modulárnímu plánu a takovýhle všechny jako hovadiny. Pak teda ještě, co se těch merchových věcí týče, tak ještě vycházel ten neoprenový plán, ten je z toho materiálu, jako já mám tuhle tu podložku, ale ten plán taky nemám. A ani ho jako nechci, ten modulární je výrazně lepší. Když se to hrá opravdu v maximálním plném počtu, to znamená, to je těch, kolik to je, 7? Pro 7 je to maximum, že to jde hrát, myslím. Tak pokud chcete hrát, že ve 8 myslím to nejde. V 7 mám pocit, že je to maximum. Základ jde hrát v 5 a rozšíření to invaze z dálek přidává další dva hráče, takže v 7. Tak pokud to chcete hrát v 7, tak je lepší možná než modulární plán, je lepší právě otočit ten velký. Ten červený pruh na krabici na hru vypadá dobře. Jo no, že to jako nechám trošku pootevřený. No jasně. Já nevím, jestli to je dobře vidět jako na tom streamu, no. Ona je tam docela tmá, protože ona jak to není na světlech úplně. Když to takhle posunu dopředu. Jo, jako jo, není to špatný, no. Ono to trošku jako odděluje. Ono ta krabice zase byla možná takhle jako myšlená, že... Ono totiž je otázka, jak by to asi jako vypadalo, kdyby jako by ten insert neměl, že jo. Kdyby se to tam nandalo, protože ono se to tam jako standardně potom nandává v těch krabičkách, které jsou jako přímo v tom, těch, jako jak v tom byly ty figurky a tohle, já už na to nedosáhnu a to mám tam. A potom vlastně v těchto těch krabičkách, které jsou součástí tyhle velký bedny. Jo. A tohle to je prostě krabička, na té je prostě napsáno Game Components a náhaš si to tam v pytlíčkách jako, a dej si to do toho.
pak máš další, jako ty krabičky jsou moc pěkný. Ty krabičky jsou fakt pěkný, protože ta grafika je boží. Pokud to je, vím, že jsou tady nějaký PCčkový hráči, tak existuje taková napodobení na PCčková sajtu. Dělal na tom stejný art designer, ale nevím teď, jak se to jmenuje. Spousta lidí to hrál na Twitchi v tu chvíli, když to vyšlo. Možná tady někdo poradí v chatu. Používáš Tabletop Simulator, jestli ano, bude někdy hraní s fanoušky? Hele, Tabletop Simulator občas, jo? Já ty streamy nedělám moc dlouho tyhle, já to jako většinu točím videa. Ale Tabletop Simulator, měli jsme stream, ve kterém jsem hrál v Tabletop Simulatoru Marvel Champions s jedním člověkem tady z chatu. A příští týden, nebo respektive, on je problém, že ty streamy bývají většinou v neděli. Iron Harvest, Romane, děkuju, Iron Harvest se to jmenuje. Ty streamy bývají většinou v neděli, jenže ono to nevyšlo, protože mě nešel internet, oni byly nějaký bouřky a já měl problém s internetem, takže v neděli stream nebyl. A já úplně nevím, kdy přesně bude znova, protože já si myslím, že to teď jako nevím úplně jistě, jestli to zvládnu teď v neděli. Rád bych, ale úplně to nevím jistě. A tam plánuju hrát na Tabletop Simulatoru a plánuju, pokud se mi podaří sehnat Anatreuse na hru, tak budeme hrát Pax Pamir na Tabletop Simulatoru. Protože na to se hrozně těším a já jako teď bude vycházet ten dotisk a já si to chci jako hrozně pořídit, respektive já mám slíben od Davida Hanáčka z Foxu, že mi to pošle a jako nějaký poděkování za to, že jsem ty jeho hry dal do hry roku a takové věci. A takže Pax Pamir si chci jako pořídit a chci si ho i zahrát. No. Na Tabletop Simulatoru si ho chci vyzkoušet dopředu. Tak, pokud máte někdo nějaký otázky ještě, protože já bych to pomalu pro dnešek ukončil. Zase jsme na 3 hodinách v podstatě, protože jsme začínali chvíli po 6. Takže já si naleju ještě drink s tím, s dovolením. Jako mám tady neskutečný bordel potom. Neskutečný bordel. Hrozně mi to tady smrdí od toho nahřezaného inzertu, jo. Protože to je mimochodem věc, kterou, jako já to, mě to úplně nevadí, ale vím, že jsou lidi, kterým se z toho třeba i zvedá kufr, jo. Hele, pozor, warning. Tady mám ten, tyhle. Já bych to býval vyhodil. To patří sem do Fenrise, to je na to kolečko, takový ten pin plast. Teď jsem si toho všim, tam budu potřebovat. Jsou lidi, s kterým se to z toho fakt dělá blbě, protože to je vlastně jako, že on je to vypalovaný laserem ze dřeva a to dřevo prostě smrdí hrozně, když je to vypálený. A když to vyndáte z těch pytlíků, tak to vám se smrdí jako celou místnost. Já si vzpomínám, když Kubert vlastně si to koupil, ten insert pro Gloomhaven, tak ten je taky takovýhle podobně velký ten insert. I když je menší než tenhle ten, jako netrvalo mi ani zdaleka tak dlouho sestavit, tak je taky jako docela velký a pamatuju si, že když se to Kubrick koupil, tak psal někde na sockách, že to nechal někde v ložnici na posteli, rozbalený nebo něco takového, švindaný z těch pytlíků mám pocit nebo tak a že prostě, že se nám potom nedalo spát, no. Což teda jako si myslím, že klidně může být pravda, no. Protože to fakt smrdí hrozně a mám to tady zasmraděný, to první věc, že to fakt smrdí. Druhá věc, padá z toho ty saze, jak tady někdo mi psal, že se to saze, ten popel, v podstatě z toho, že jak je to opálen, tak to z toho padá a padají z toho takový mikrotřísky a mám to úplně plný tady stůl toho, jo, tu podložku, to znamená, já ji budu muset celou vyklepat. Mám tady všade ty zbytky toho dřeva a hlavně miliardu pytlíků, ty vole. A jako igelitů, že ty vole, jestli jako má být něco eko, tak deskovky to rozhodně nejsou, ty vole, protože to je to, co tady všechno prostě je napadný toho bordelu z toho, tak to je neuvěřitelný. Tak, jinak, tenhle ten stream, tak jsem jako tady jsem se tady potýkal jako s mnoha jako technickými problémama. Třeba, že já nechápu, proč mi nefunguje ta myš, ale jakože by byla, nebo že mi blbne ten. Jo, ale ona mi tamhle na počítači vzadu mi funguje, ona mi nefunguje tady na tom, na tý sidecarže, tyjo. Tak to je asi nějaký problém, možná Wi-Fi a připojení toho iPadu.
protože tohle to je, no to nějak blbne, tyjo. Protože já, technický koutek, jo. Já mám projektor v ložnici, takový jako Xiaomi Smart projektor, tam se promítám večer filmy, když třeba jako než jdem spát, jako nebo tak. A ten projektor po nějaký aktualizaci začal dělat nějaký problémy s Wi-Fi a nefunguje prostě na něm dobře Wi-Fi. A já jsem to psal na nějaký fórum Xiaomi jako oficiálně nějaký takovýhle věci a někdo mi to napsal, jo, mi se to stalo taky, to dělá, když máš prostě 5 GHz Wi-Fi, prostě, tak ta nějak blbne. Takže já jsem jí musel jako na routeru vypnout, to znamená, teď mi tedy v baráku běží jenom 2.4 a ono očividně pro ten iPad to není úplně jako asi jako ideální na přenos toho obrazu, no, v real time. Takže to, pokud teda jako víte vůbec, o čem se bavíme, no, je to taky technický jako koutek. Takže bohužel mi to asi jako blbne, no, teďkon ten... Trvalo mi dlouho tě najít po náhodném spuštění, když jsem se na to vzpomněl, nemohl jsem tě najít, to nějaký barec s deskovkama, to nebude on. No tak dý to stačilo, ne? Dý to stačilo napsat jako Gary Smot, že jo? Dý jako ty moje videa, jako to podle mě tady nikdo nemá v Čechách. Jako tolik views na Gary Smotu, než mám já. Nebo celkově jako těch videí. Jako mají, ale ne, ale jako jasně, mají, ale ne z technického Gary Smotu. Mají z nějakých prop huntů, že jo, nebo ta, ona je hrozně dobrá, ta holčina, která tam dělá v Garry's Modu ty animace, ne, ty filmy v tom. A teď nevím, jak ona se jmenuje, to je prostě boží, to je hrozně vtipný. A tak ty mají jako samozřejmě jako mnohonásobně víc views, ale z technického Garry's Modu, nebo ze Stargate modifikovaného Garry's Modu, tak si myslím, že tam jako jsem konkurenci nikdy neměl. Že nikdo jako Sabady nebo tyhle ty lidi tak nedělali nikdy moc videa. No jo, je to bomba. Byly to krásný časy, ale zase musíme uznat, že prostě jako to nic netrvá věčně a jako nedá se tohleto dělat furt, že já mám malou dcerku, je mi prostě jako už hodně, relativně hodně let na to, abych jako už točil Gary Smut, tak jsem si musel najít nějakou jinou zábavu, která je mnohonásobně dražší a jako pošahanější. Tak ne, mě to všechno jako se mi to nějak seká. Ale je to podle mě způsobený tou Wi-Finou i špatnou. Co to mi teďkon úplně nefunguje. A tady teďkon úplně... A ne... Kemo, ty stará hra už nemá budoucnost, na den stejně stará jako já, by the way. Ale tak to je hustý, no, ty vole, jako jestli je stejně stará jako ty, tak to je hustý. A třeba, jako, no, asi budoucnost už nemá, tak dneska se tohleto už jako nehraje. Ale zase na druhou stranu, pokud bys chtěl vyložit něco takhle hodně technického, kde se dá různě vyrábět jako stroje, řekněme, a dá se nám i takhle programovat jako docela na vysoký úrovni a podobné věci, tak jako nic jiného tady není. Respektive je tady Space Engineers, to se dá ještě jako považovat, ty vole, mě to tak blbne, ty vole, tam již. Space Engineers se dá považovat ještě za jako podobnou věc, protože tam se dá taky programovat, tam dokonce se píše v C-čku a jako modifikací je tam milion a jako hodně jako to tomu podle mě konkuruje tady v těch věcech, ale jinak nic jiného tady nemáš. Že? Takže ono to jako prostě nějakou svoji jako skupinu lidí, těch fanoušků si to podle mě furt najde, pořád i teď. Pak bych neříkal, jako, že to je jako, že už to nemá úplně budoucnost. Já jsem utopil
stovky hodin ve Factoryu, tisíce. Hele, Factorio je boží, no. Ale to zase tady trošku už něco jiného, no. To už jako tam ve Factoryu tolik netvoříš, že jo. Mimochodem, znáš Dyson Sphere? Pokud neznáš Dyson Sphere, tak se na to podívej, protože to je tak jako skvělý. Jsem to nedávno koupil a zkoušel jsem to. Moc jsem to nenahrál, to je jako takový Factorio ještě jako zajímavější, no. Je to taková kopírka Factoria, ale je to jako dobrý, no, protože tam máš jako spoustu věcí jako jiný planety a jiný a vstavení vlastně té Dysonosféry, to je hrozně cool, tyhle. SGV umřelo to, hele, já nevím, jako to už prakticky nesleduju vůbec. Mě furt někdo píše na Facebooku i dneska prostě, mi furt někdo píše, hele, nejde mi tvoje základné, já říkám, ty vole, tě to jako, že jo, to je prostě jako 10 let, že jo, nebo jak dlouho. A já říkám, ty vole, to prostě jako je dost dobře možný, že to nejde, protože to je 10 let starý. A jako ty servery a tohle vůbec nesleduju. Ale nedivím se, že to umřelo. Já vím, že oni potom začali dělat servery na nějaký jiný hry, jako na Counter-Strike nebo na nějaký věci. Že úplně jako ten Gerismod úplně jako s tím tam přestali a takže a pak jsem to nějak nesledoval. Já jsem to chvíli sledoval i na Facebooku, takže tam jsem viděl, že jim občas vyskočilo. Oni měli dokonce nějaký 7 Days to Die server a takovýhle jako různý tyhle ty jako survival věci nebo Rust nebo něco takového. Ale už to moc nesleduju, no, mě to jako to, nějak mi to vůbec jako nikdy, už, nebo už hodně dlouho mě to jako vůbec jako nezajímá. Nebo na to, nebo ne, že by mě to nezajímalo, jako, ale nemám na to čas ani. A on člověk, když tu hru nehraje, tak to, tak jako, že jo, co by tam jako vymýšlel, že jo. Sphere je v pohodě, ale Satisfactory, to je vykrádačka Factoria. No tak to teda jsem Sphere taky, že jo. Akorát to prostě rozšířili, že to je potom do vesmíru, že jo. Stavíš ty satelity a tu Dysonovou sféru, ale jinak je to taky jako to, že jo. Tam to funguje taky úplně stejně. Jako. Ale Satisfactory mě jako celkem jako se mi líbilo docela. Já jsem to hrál o nějaký bety chvíli. No, nic produktivního teď už nedělej v 9 hodin večer, že? I když zase vlastně ty chodíš ještě do školy, jak ty můžeš něco dělat. Tak napiš nějakou jako tu průlomovou aplikaci, něco jako je TikTok nebo něco takového. A pak až tebe bude miliardář, tak mi pošli nějaký akcie nebo něco, jako poděkování. Vzpomeň si na mě, budu starý už. A to třeba jako, nebo mě pozve na Malorku nebo někam, nebo kde to psal ten Alnatrius, že? Takže oni jsou tady i videohráči mezi námi. Roman Mariš, videohráč. Zná Iron Harvest, zná Dyson Sphere, zná Satisfactory. To je skvělý. Jsou pak ty lidi, kteří si kupují ten Frostpunk, no, takovýhle. Jako deskovky. No. Kdybych nebyl Schwartz, tak tam máš join na YouTube a tuční donate. Děkuju. To ne, takhle to nefunguje, ale. Žádný, nikdo nikomu nic nedluží. A i když prostě jako by můžeš tohleto jako napsat, tak jako je to fajn, ale k ničemu tě to nezavazuje samozřejmě, že jo. Já jsem to dělal pro radost. Stejně jako to dělám teď. A jako není potřeba vůbec jako tady tohleto psát, nějaký donate nebo ty členství. This War of Mine mám taky rád. A moje žena ho má ráda. Deskovku. Nebo žena. Přítelkyně. My jsme spolu tak dlouho, že říkám žena. Ale ta má ráda taky deskovku hodně, no. Mám taky všechny rozšíření k tomu a všechno. Taky skvělý. Máš pravdu. A jako ta videohra? Ono je to toho, já jsem se teď koupil. Ono to bylo ve slevě na telefony. Jsem se to koupil a ještě jsem se to pořádně nestihl ani zahrát na ty telefony. Tak.
To jo, no. Ten gamebook, to máš pravdu. Ten jako dokáže, no. Pohoda 1985, děkuji, že jsi zastavil. Já jdu taky, hele, lidi. Já to taky zabalím. Je 9. Jsme tu zase skoro 3 hodiny. Děkuji všem, kdo jste přišli. Že jste mi pomohli a byli jste při mě při tomto tom, abych se do toho jinak nepustil, bych to nedělal na tom streamu, abych na to neměl nervy. Ale jsem rád, že to mám. A teď, až za mnou někdo přijde a hele, půjčíš mi site? Tak mu řeknu, vem si rudlíka, tyjo, na to. Děkuju moc, dámy a pánové, díky moc, že jste přišli a já se budu těšit zase snad v neděli teda, kde budeme hrát něco na Tabletop Simulatoru. Pravděpodobně snad ten Pax Pamir s Enetriusem. Takže díky moc, mějte se krásně a čau.